nějakých 10 hodin, tak bych si dovolil zahájit, protože tam vše setkání. V podstatě jsme skupina lidí, kteří se scházíme od roku 13 nebo 14, vlastně tady v prostorách. No, prostorách z poslanecké jestli možný spíš výjimečně, že to bylo na Tačeru a dneska to je pod Pavličkou institutu. A vždycky čas za čas, tak jednou za rok, tvoříme nějaký názor, který bychom docela rádi si zoponovali. Smysl tady tohoto těchto materiálu je samozřejmě poskytnout poslancům materii, která by dala jakýsi prostor pro schvalování těch konkrétních věcí, které se týkají tady těchto když se týkají zákonů, teď momentálně třeba máme ten zákon 130 zrovna prvním čtení, takže se vznikne tam taky řadu věcí řekli. Takže to je jenom jakýsi úvod, proč jsme se tady vlastně sešli a předal bych k tomu vlastnímu řízení, bych si dovolil předat kolegyni Vízkové slovo. Dobrý den, dámy a pánové, dáče, dovolte, abych poděkoval panu profesoru Rajdovi, místopředsedovi školského výboru, za to, že tuto akci, jakožto právě člen naší skupiny, která se v Institutu pro politiku a společnost schází, že ji zaštítí a dal možnost vlastně sejít se tady. A to je jedna věc. Druhá věc je, pak mám takovou, pak vítám vás srdečně. A vzhledem k tomu, jak to jsme viděli, jak se postupně jednotliví účastníci hlásili a odkud jsou, tak nás to velmi těší, protože myslíme si, že by z toho našeho setkání, tom našem setkání mohla být taky hodně zajímavá diskuze a tím pádem i ten výsledek, který zatím jako předběžný máte před sebou, tak by mohl být kvalitní. Řeknu tu organizační poznámku, a to je takový to, jako vyhlašuju na svatbě, řekněte buď teď nebo nikdy. Tak jak máme to GDPR, tak prosím řekněte hned nebo nikdy. Tato akce je nebo bude nahrávána v případě, a pak něco z toho zveřejněno v případě, že vám to nevadí. Tak prosím pěkně, pokud by vám to vadilo, řekněte hned. Pokud ne, tak vám děkuji mnohokrát za tuto přízeň. A teď samotnou tomu materiál, to je tedy nějakým způsobem rozpracované náměty k financování vysoké školy, skupina, která se primárně nezabývá vysokými školami. Ona se zabývá výzkumem, vývojem, inovacemi. Jak už říkal pan profesor Rajs, že vlastně vzniklo to, když na Tačinu jsme se hodně bavili o tom, že by bylo potřeba novelizovat zákon 130 o podpoře výzkumu v roce 2013-2014, zavést tam jiné nástroje, které tam v té době byly. To, jak zákon vypadá dnes, je taková trošku důkaz toho, pracujte, občas se něco povede, většinou ale ne, ale nevzalo nám to pojď a scházíme se nadál, Institutu pro politiku a společnost a vlastně přišli jsme k tomu financování výzkumu jako tématu pro budoucí prosperitu České republiky vlastně od výzkumu. Jaký výzkum se má dělat, proč se má dělat, vlastně kdo ho jak provádí, k tomu je rozsáhlá analýza, i Rada pro výzkum a inovace ročně vydává analytickou zprávu o tom, jak vypadá výzkum v České republice. Ale to, co financujeme na vysokých školách, to je významná součást toho, co je pak i ve výzkumu a co můžeme očekávat v konkurenceschopnosti České republiky a to, co zdůrazňujeme stále více. Jako konkurenceschopnost je jenom jedna část a pak je k dobrému životu lidí v České republice. To je to rozhodnutí. Takže na vysvětlení pojali jsme toto setkání tak, jako v institutu bývá, jako konvent, to znamená, že ten draft, který jsme připravili, a najmenš má velkou zásluhu paní doktorka Vajnerová, protože to bylo také,
tak jako vstupní vlastně představení toho materiálu a pak několik koreferátů, které primárně vlastně se zabývají tím, mluví se hodně o technickém vysokém školství, tak jak je to z tohoto hlediska, pak jak je to z hlediska přírodních věd, zdravotnictví nebo medicínských oborů, jak je to z hlediska společenských věd. Účastníci těch našich setkání jsou velmi erudovaní, domyslení lidé v různých oborech a podle toho budou vypadat i jednotlivé příspěvky. Nebudu je teď představit vždycky při prezentaci, čili ten první blok by měl být delší od paní doktorky Vajterové a pak kratší příspěvky a rádi bychom hlavně pak vedli diskuzi s vámi mezi sebou o tom, co vlastně prospívá a případně školy. Takže teď dá se o paní doktorce Vajterové představení policy pro financování vysokých škol jako nástroje pro spravení České. Děkuji, dobrý den. Já podle různých reakcí přihlášených jsem nabyla dojmu, že máte pocit, že tady budu prezentovat školné. Tak co vlastně, ale myslím, že ne, protože první otázky, které tam byly, tak byly, co se změnilo od doby, kdy byla vydávkyně terciárního vzdělávání, sice nějaký historický zkus řeknu, ale bylo to velmi stručné a spíš z toho hlediska, co se dneska děje. Pokud se má opravdu Česká republika stát patřit mezi technologické lídry, tak bude potřeba inovativních lidí a inovátorů, jak ve firmách, tak ve školách, v podstatě na všech místech, a bude potřeba, aby ti lidé byli flexibilní a uplatnitelní na trhu práce v dlouhodobém horizontu, protože se nebude měnit jenom zaměstnání jako takové, ale budou se měnit i profese. Aby takový lidé byli připraveni na trh práce, tak to je otázka celého vzdělávacího systému, to znamená ne pouze vysokých škol, ale i samozřejmě nižších stupňů vzdělávání. A to je to, co je napříč tímto dokumentem reflektováno a co pak chceme s vámi ještě diskutovat z hlediska toho, zda jsou nějaké motivační nástroje pro vysoké školy, aby měli zájem o tom nějakým způsobem participovat. I kvůli tomu, že vysoké školy mají poměrně velkou autonomii. Takže máme nedostatek učitelů, techniků, lékařů, to všichni známe z médií, všichni naříkají, ale nikdo s tím fakticky nic nedělá. Každý se vymlouvá na to, že mezi sebou ty segmenty nespolupracují a nespolupracuje dostatek vysoké školy s zaměstnavateli a podobně. A akreditační kritéria, tak jak jsou nastavená, tak někteří kritizují, že jsou příliš rigidní, někteří říkají, že jsou výborná, protože konečně definují kvalitu a podobně. A jedno z nejvíc diskutovaných témat je stále to, zda máme skutečnou diverzifikaci, ať už institucí nebo vzdělávání, anebo zase na diverzifikaci víceméně hrajeme, máme rozdělené bakalářské, magisterské, doktorské studijní programy a absolventi na trh práce odchází stále stejně jako v roce 2008, připravení stejným způsobem. Přitom musí být daleko flexibilnější. Pokud se zamyslíme nad tím, jak je první praxe od poslední novely z roku 2016, tak ta ukazuje, že jeden z důvodů, proč třeba nemáme techniky v IT oborech, o tom bude mluvit samozřejmě podrobněji pan profesor Reis, tak je, že v té dynamice změn, která je, tak máme akreditační kritéria nastavená na to, že chceme hodnotit, jaký výzkum mají lidé v IT technologií, zda jsou docenti a podobně. Takže se potom zjistí, že řada oborů, které by se mohly otevřít a jak si jsou napsané akreditační spisy, tak oni nejsou garantí těchto oborů, protože nesplňují formální akademické hodnoty, které mají splňovat podle akreditačního spisu. Když se podíváte na čekanství report, co nám vyčítají, tak nám vyčítají, že je důležitá schoda v pojetí kvality nastala taková, že v současné době všechny sebehodnotící zprávy a akreditační spisy jsou taková kvalitní slohová cvičení, ale praxe je potom úplně o něčem jiném, protože stále se zaměstnavatelé stěžují, že vysoké školy opravdu nespolupracují a všechno je jenom formálně vykazováno. A druhá věc, na kterou se zaměstnavatelé stěžují, jsou nějaké dovednosti absolventů, že není zajištěná skutečná praxe, protože praxe studentů v
průběhu studia je takové formální výkaznictví, protože nemáme finanční pomoc studentům, aby měli granty a podporu, proto skoro všichni pracují a adekvátní čas věnují potom skutečné studiu, to znamená přednáškám a čas potom věnovaný práci jako takové, a to vykazují jako praxi, ačkoliv není vůbec v oboru. Když se podíváme na to, jakou my máme vzdělanost, tak 34% lidí ve věku 30 až 34 let má už terciární vzdělávání, takže kromě toho, že v České republice je bonus za absolvované terciární vzdělávání v oblasti zaměstnatelnosti velmi vysoký, tak vydělávají téměř dvakrát tolik, co zaměstnanci se střední školou. A proto chtějí všichni dosáhnout co nejvyššího stupně. To, co my máme, co je kritizováno, co máme jako jedno z nejhorších, je nižší stupeň, to znamená bakalářský stupeň vzdělání, těch máme málo a máme vysokou úmrtnost v bakalářských studijních programech. A o té úmrtnosti, která je 37%, si jenom teď v krátce chviličku něco povíme právě proto, že ten problém, který je, tak není na straně vysokých škol nebo na straně, že by střední školy pouze špatně připravovaly absolventy, ale vůbec v celém systému, protože mezi sebou systém sekundárního a terciárního vzdělávání vůbec nejenže nespolupracují, ale není ani taková strategie, která by je nějakým způsobem finančně motivovala ke spolupráci. Tak, jak už jsem říkala, bakalářské, magisterské a doktorské studijní programy byly rozděleny víceméně formálně, to znamená, ta diverzifikace na vysokých školách stále ještě není ta skutečná faktická očekávaná, i když na poslední novele vysokoškolského zákona se o to maximálně snažila a je tak popsaná. Ale to, co máme nejdiverzifikovanější decentralizované řízení regionálního školství. A to je ten zásadní problém, že ministerstvo školství nemá vliv na tyto dva sektory, protože v regionálním školství máme v podstatě 14 malých ministerstev, protože kraje jako zřizovatelé škol mají veškeré rozhodovací pravomoci o tom, jak bude vypadat střední školství, nemusí být o rádních vzdělávacích programech, ale o tom, jak jsou připravovány na vysoké školy. A na vysokých školách je zase taková autonomie, že ministerstvo školství jediný nástroj, který má, tak je financování, to znamená, může motivovat vysoké školy prostřednictvím různých modifikací, aby některé věci buď posílilo, nebo aby nebyly pouze formálně vykazovány. Tím, že tyto dva segmenty žijí úplně odděleně životy, tak se potom vidíme, proč máme málo techniků a je to tím, že nicméně to je kvalita efektivně sociálně spravedlivá, kde jsme měřili inteligenční potenciál těch studentů a současně to, zda se hlásí na vysokou školu a zda jsou úspěšní po té, co jsou přijetí zejména na technické vysoké školy. A pokud srovnáme úspěšnost, nebo spíše úmrtnost absolventů průmyslovek, tak zjistíme, že ta jejich úmrtnost je založená na tom, že nemají dostatečnou všeobecnou složku vzdělávání. My sice máme vynikající střední školy a střední průmyslovky, které připravují přímo na trh práce, ale vůbec nepočítají s tím, že ten člověk by se mohl jít dál vzdělávat. A tím, že má nízkou do základní všeobecnou složku vzdělávání, to znamená zejména základy v matematice, tak potom absolventi průmyslovek vzdělávají v prvních dvou semestrech vysoké školy právě z matematiky. A není to proto, že by na to neměli inteligenční potenciál, protože většinou vysoké školy si stěžují na to. Oni nám sem střední školy posílají špatně připravené absolventy. Absolventy z gymnázií jsou velmi dobře připraveni, protože mají dobrou matematiku a mají dostatek hodin věnovaný výuce matematiky. Ale ty všeobecné předměty, které jsou na průmyslovkách, jsou upozaděné. A proto tyto chlapci, tedy jména chlapci technickém vzdělávání, jsou v podstatě bytí na tom, že systém nepočítá s tím, že by šli studovat dál a že jsou vysoké školy otevřené. A druhý problém, o kterém byl mluvit pan profesor Reitz, tak ho zmíním jenom krátce, je, že akademické vzdělávání na IT oborech je opravdu věnováno spíše tomu akademickému zaměření, než aby byly přímo připravováni IT specialisti přímo do výroby, tak jak potřebují právě bakaláře, protože bakalářské studium v podstatě dneska nahrazuje maturitu, tak firmy, které potřebují bakaláře, tak
mají po nich otázku, ale absolventi průmyslové, kteří by měli potenciál na to takové bakalářské studium dokončit, tak nemají základy, když je tam velká omrtnost z hlediska nedokončování studia. Takže pokud se máme bavit o tom, co dělat s technickým školstvím, o tom bude mluvit pan profesor Rais. Podobný problém máme samozřejmě z hlediska učitelů. Pokud se podíváme na typologii kvality, tak ta byla nastavená v té poslední novele vysokoškolského zákona poměrně dobře, protože když si vezmete, jak dlouho trvalo vůbec, než se všichni aktéři shodli na tom, jak bude typologie kvality vypadat, tak vypadá dobře, ale současně rigidně, protože ten systém není flexibilní, aby se přizpůsoboval společenské poptávce. Takže právě je samozřejmě zvlášť hodnoceno to, zda mají absolventi nějakou praxi nebo ne, a zda se mají nějakým způsobem účastnit praxe, která je definovaná teď v těch posledních akreditačních kritériích. Takhle všechno je formální výkaznictví, tak jak popisuje v podstatě dostat knize paní doktorka Pořádková, protože sice je praxe teď delší než bývala dříve podle nových akreditačních kritérií, ale nadále to běží stejným výkaznickým způsobem a ta praxe studentů se neděje. To znamená, pokud bychom se bavili o tom, jak mají profesně orientované studijní programy být indikátory hodnoceny, aby bylo, jak říká pan inženýr Frolík, co neměřím, to neřídím, tak pokud bychom měli stanovit nějaké indikátory, tak je to podíl akademických pracovníků, kteří se věnují pedagogické činnosti s praxí mimo vysoké školy. Inbreeding, o kterém bude ještě řeč, tak je jedním z největších problémů českého školství právě proto i ve vazbě nejenom, že ti studenti nemají praxi, ale že i ti učitelé nemají praxi mimo vysokou školu. O praxi už jsem mluvila a poslední věc je podíl firem, které se aktivně účastní na realizaci studijních programů. Vím, že to se mezi sebou velmi málo, tyto dva světy stále spolupracují, přestože poté novele v roce 2016 byla nastavena akreditační kritéria, aby spolupracovali, tak je všechno věcí formálního výkaznictví a spolupracuje se málo. Takže tady by bylo potřeba to posílit a samozřejmě měřitelnými indikátory potom hodnotit, to si pak ještě řekneme v té knize pana profesora. Ale když se podíváte na akademicky orientované studijní programy, tak opět je potřeba sledovat podíl podpory z mezinárodních zdrojů, protože ačkoliv je moderní internacionalizace, ačkoliv o ní všichni mluví, je všichni vykazují, tak je stále malý podíl prostředků z mezinárodních zdrojů. Podíl základního a aplikovaného výzkumu, protože základní výzkum je jednodušší, zatímco aplikovaný výzkum musíte opravdu zase spolupracovat s praxí, je náročnější časově i finančně. Základní výzkum je jednodušší, proto všichni převažuje základní výzkum a bylo by potřeba i jaksi při měření kvality měřit poměr aplikovaného výzkumu. Podíl akademických pracovníků věnujících se pedagogické činnosti, kteří mají praxi v zahraničí, na některých vysokých školách to je, ale není to běžnou praxí a mělo by to být běžnou praxí, je součástí hodnocení, i když to v určitých kritériích je, tak opět to, je to formálně vykazováno. A samozřejmě podíl tvůrčí činnosti financované ze soukromých zdrojů, to je právě pořád spolupráce s praxí. V případě profesně orientovaných studijních programů jde o to jenom připravovat absolventy na trh práce, zatímco u akademicky orientovaných studijních programů je potřeba spolupracovat ve výzkumu s praxí s soukromými firmami. Pokud se zaměříme na to, jaké předpoklady jsou pro financování kvality, tak školy budou a jsou rozděleny na výzkumné univerzity a profesně orientované vysoké školy. U nás je pořád ta profesní orientace považovaná jako za něco málo prestižního a vždycky je jenom vyzdvihovaná akademická, důležitá akademická příprava. A proto se nám hodně líbil návrh pana profesora Zeleného, který říká, že nejlepším měřitelným kritériem v případě profesně orientovaných studijních programů je míra uplatnitelnosti absolventů na trhu práce. A míra uplatnitelnosti na trhu práce je indikátorem, na který mají velký vliv zaměstnavatelé. To znamená, že to není tak, že ten student v průběhu studia pracuje a po skončení studia nastoupí z toho zaměstnavatele, ale úplně v jiném oboru a podobně. Ale že skutečně probíhá uplatnitelnost podle potřeb trhu práce.
A finančně by samozřejmě měla být také oceňovaná spolupráce s nižšími stupni vzdělávání, to znamená, pokud si zase řekneme příklad technických škol, pokud technické univerzity vědí, že mají vysokou úmrtnost prvních dvou semestrech u absolventů průmyslovek, tak je potřeba navázat spolupráci jak s představiteli krajů, tak s řediteli průmyslových škol a říci si, zda je potřeba teda posílit matematiku na střední škole, anebo pokud na to nejsou prostředky a nejsou na to lidé, tak zda dělat přípravné ročníky na technických vysokých školách. To samozřejmě musí být nějakým způsobem finančně ohodnoceno a pak může být předmětem debaty, která je připravená. Když se podíváme na to, jak probíhá aktuální financování, tak samozřejmě vysoké školy jsou více zdrojově financovány s tím, že 75% příjmů je ze státního rozpočtu a dalšími zdroji jsou potom klasické, buď to poplatky spojené za prodloužení studia nebo různé daně, výnosy z majetku, doplňková činnost a podobně. A jsou samozřejmě financovány ve čtyřech segmentech. To si nemusíme říkat, to prostě všechno běží. To, co je klíčové, tak je otázka, jestli rozsah té ekonomické náročnosti výkonu škol, to znamená ta fixní část, zda je dobře nastavená a zda je dobře nastavené výstupy a činnosti a hodnocení té výkonové části. Protože sice na jednu stranu je teda jaksi bonifikována společenská poptávka, ale je otázka, jestli ta společenská poptávka také je bonifikována, tak jestli je dostatečně flexibilní a kdo má být tou institucí, která řekne, že je potřeba něco podpořit více a jakým způsobem a flexibilněji, protože víme, že akreditační kritéria jsou na běh na dlouhou trať. Víme, že institucionální akreditace jsou udělené na 10 let, takže některé vysoké školy mají pocit, že teď mají na 10 let klid, protože teda splnili všechno veškerou dokumentaci, kterou odevzdali, dostali akreditaci a jestli je potřeba s tím něco dělat dalšího. Když se podíváme na to, jaké jsou ukazatele pro financování kvality, tak už teď je tam hodnocena míra úspěšnosti, je tam hodnocena i mezinárodní mobilita, je tam hodnocena zaměstnatelnost absolventů. Ale pořád, když chcete ta kritéria někde veřejně mít dostupná a i na základě toho stanovat nějaké žebříčky škol, protože žebříčky škol jsou mezinárodní, tam my se neumisťujeme na předních příčkách, tak pokud máme mít tady v České republice nějaké žebříčky škol, tak by měly mít nastavena kritéria, která budou i veřejně dostupná, aby i ti, kteří se ukázejí o studium na vysoké škole, tak aby měli představu, ale stejně tak především zaměstnavatelé. Proto by zaměstnavatelé měli být těmi, kdo jsou součástí hodnocení vysokých škol, nejenom akreditační úřad. A tím, že se především akreditační kritéria soustředí na akademicky zaměřená hodnotící kritéria, tak pokud se podíváme například na roli učitelů, o kterých bude mluvit pan profesor Weiss také, tak je učitel připravován akademicky anebo profesně. V současné době je připravován akademicky, jako kdyby to nebylo příprava na profesi na budoucí povolání, a tudíž i pedagogické fakulty, tak jak jsou hodnoceny a financovány, jsou převážně financovány akademickým způsobem. To je o tom za chviličku řeč. To, co jsem chtěla zdůraznit, je, že u některých oborů by opravdu bylo dobré přehodnotit, říci si, že to, že příprava na profesi není méně prestižní, a právě proto, že příprava učitelů teď probíhá převážně frontální výukou a má málo praxe, která je drahá, tak právě proto je ta příprava takhle levná. Zkušenosti akreditační komise paní doktorky Dvořákové, které popisuje ve své knize, jsou jednoznačné. Paní doktorka Dvořáková popisuje, že jestli chtějí někde ušetřit vysoké školy, tak je to nejlepší a nejrychlejší na praxi, protože se všechno jenom formálně vykáže. Pokud máme dořit vypadovat učitele nebo techniky, potřebujeme, aby praxe byla skutečná a pak se musíme bavit o tom, kolik ta praxe stojí a pak se musíme bavit o tom, jaký má být ten základ, to znamená fixní část, kterou by měly dostávat instituce, které připravují důležité profese, které na tu práci chybí. Zejména tam, kde je očekávána generační výměna, to znamená učitele, anebo naopak, kde se očekává digitální revoluce, to znamená, bude potřeba více IT techniků. Takže když bych měla shrnout to, co budou říkat ještě další řečníci, co je potřeba,
tak je potřeba mít prostupnost a provázanost mezi jednotlivými stupni vzdělávání, to znamená motivovat vysoké školy k tomu, aby spolupracovali s nižšími stupni vzdělávání a se státní samosprávou, kteří připravují absolventy, jež se stanou studenty vysokých škol, aby nezadlávali ne z intelektuálních důvodů, ale protože jsou špatně připravení. Je potřeba propojit studenty s praxí, to znamená tam, kde bude eminentní zájem na tom, aby byli dobře připraveni na praxi učitelé a IT technologové, tak aby byli i adekvátně vysoké školy za to fixní částku zaplaceny. Je potřeba zamezit inkubingu, o tom budou mluvit páni profesoři. Je potřeba změnit způsob řízení vysokých škol, o tom bude mluvit pan profesor Rais. Je potřeba změna podmínek pro výkon profesora učitele, protože víme, že na vysokých školách je i autonomie v personální politice. Je potřeba připravit budoucí učitele, aby jsme prošli dobře generační obměnu a aby učitele byli schopni učit digitální vzdělávání. A poslední je třetí role univerzity, to znamená začít spolupracovat se smart regiony, protože v pondělí jsme byli na smart konferenci, kde bylo několikrát zopakováno, že vysoké školy produkují spoustu velmi zajímavých dokumentů, které mohou regiony využívat, ale regiony o nich neví a nejsou jim nabízeny. A třeba i to by mělo být kodifikováno, pokud budou spolupracovat v regionu vysoké školy a výzkum, který je uplatnitelný v praxi, že budou nabízet státní samosprávy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji moc pěkně, paní doktorce, za uvedení celého toho dokumentu. Už řekla tu první věc, která je jakoby mediálně hodně známá, to je, nejsou učitelé, nejsou lékaři, pak teda dodáme, nejsou ITáci a nejsou lidé obecně. ty, které bychom potřebovali, já až se dostanu na České republiky, tak nebudu říkat, že je to lidské zdroje pro té práce, a že to mám všechno z toho celá dala. Ale obecně situace se velmi mění a mění se například i, nebo ne například, jedna z velkých oblastí, které se týkají života lidského vážně a kde všichni jaksi najednou zpozorní, je, když člověk je už nezdravý, ale nemocný. A to je jaksi, no, pak všechno jde stranou a najednou všichni chápou, že potřebujeme lékaře a já teda říkám ještě zdravotní sestry. Poprosila bych pana profesora Hešla, jak bychom vlastně měli přistoupit k výuce medicíny, či co bychom měli chtít od vzdělávání těchto oborech pro jednoho státu společnosti. Vážená paní předsedkyně, dámy a pánové, to týde. Medicína nebo vzdělávání ve zdravotnictví, koukejte tam, neznamená mě to, není pravdivé informace, je oblastí, která je docela důležitá, protože má velká a docela zajímavá specifika oproti vzdělávání, řekněme, v pedagogice, v technických vědách a zároveň se nás všech univerzálně týká. To, co se změnilo a zároveň to není v té výuce nebo v té výuce a vzdělávání reflektováno, je to, že se medicína během 20. století neobyčejně proměnila, zejména v těch technologických možnostech, jak ukazují tyhle ty dva obrázky. Nicméně způsob vzdělávání je od 19. století naprosto stejný, a to skoro po celé Evropě, i když tam se to začalo měnit dřív než u nás. To lékařské kurikulum se dělilo tradičně na teoretickou část, kde se učila anatomie, histologie, chemie, biologie a tak dále, a tu preklinickou, kde byla farmakologie, patologie, a na konci už pak byly ty jednotlivé klinické obory, jako chirurgie, interna a podobně. Každá ta disciplina byla vždycky rozdělena na obecnou a speciální. Ta obecná pak učila o příznacích a o pochodech v tom těle a ta speciální pak vyučovala určitě jednotlivé konkrétní nemoce. Tohle to vypadá zdánlivě velmi logicky a osvědčilo se to, ale ta změna v medicíně a v přístupu, která na jedné straně vede k obrovské pulverizaci, že každý specialista na stále uší a uší úsek, který zná do větší a větší hloubky, takže na konci pak už ví všechno o ničem a toho člověka jaksi celého už nevidí, tak ta volá skutečně po proměně toho kurikula, protože to neobráží tyhle ty změny, ke kterým došlo a nerespektuje potřeby té klinické průpravy zejména. To je vidět v porovnání třeba s americkou medicínou. Klasický kurikulum taky dostatečně nemotivuje ke studiu teorie, protože na začátku ti studenti se učí spoustu údajů a fakt
oni si nejsou jistí, k čemu jim jednou budou. Proč já si mám učit levotočivost plastou hardonu sodného, když chci být chirurgem. Asi jako na střední škole si zvládl otázku, proč se mám učit integrovat, když chci být, já nevím, ošetřovatel v zoologické zahradě. A to pak zjistí až pozdě, čili až na těch klinických oborech, oni začnou, protože si začnou klást otázku, proč to tak je, proč mám léčit takhle, proč jsou ty příznaky takový. Tak by se jim ty teoretické znalosti hodily, protože teď už vidí, proč by je měli mít, teď je mezi tím zapomněn. A to je jeden z takových defektů toho kurikula, protože mu chybí kontext. A kromě toho ty klasické výukové formy jako přednášky jsou sice úžasné v tom kontaktu s těmi pedagogy a podobně, ale bohužel vzhledem k tomu, jak se dneska šíří, zpracovávají a vstřebávají informace, tak jsou velmi obsolentní. Dokonce jsou obsolentní i učebnice, ty klasické tlusté medicínské, protože se zdá, že dneska, když chce někdo něco dělat, tak se musí podívat po nejnovější literatuře, to znamená jít do databází a studovat separátky a naučit se tedy čerpat z jiných zdrojů. No a to, čeho bychom měli dosáhnout, je přizpůsobit studium medicíny tomu současnému stavu oboru. To volání po praxi, o kterém mluvila Simona, se v medicíně rovná volání po individuálních kontaktech studentů s pacientem, protože to je ta praxe. A pozor, to je první paradox, ke kterému se dostáváme, protože na jedné straně největší slabina medicíny je nedostatek lékařů. Náprava nedostatku lékařů je zvýšit počet studentů, ale zvýšit počet studentů znamená jít proti tomu, co chceme. To znamená omezit individuální kontakty, protože když máme v posluchárně 300 studentů, tak je to Church Light University jako na právech a kde je jaký pacient. Čili na jednu stranu my chceme individualizovat tu výuku, ale to znamená snižovat počet studentů. A to jsou výzvy, před kterými teď stojíme. Chtěli bychom zvýšit motivaci studentů studovat teorii tím, že budeme exponovat hned na začátku právě té praxi, ve které si začnou klást otázky, na něž odpovědi nacházejí v tom studiu té teorie. Čili začít tu motivaci od druhého konce, čili nezačít těma teoriema, ale začít rovno ponořením nebo skokem do hluboké vody a učením se plavat tím, že se doplňují ty teoretické znalosti. Podporovat aktivní tréninkové formy, protože nejde jenom o nabifování se spoustě znalostmi, ale v té medicíně jde hlavně o dovednosti, zejména v té manuální, ale i v takových oborech, jako je interna, nebo psychiatrie, nebo podobně, tam jde zase o postoje. A ty postoje se nedá vyčíst knížek, asi jako se z knížky nedá vyčíst, jak se hraje na housle. To se prostě musí trénovat, ale trénovat to znamená individualizovat a znamená to buď zvýšit ohromně kapacitu těch, kdo jsou schopni ty tréninky poskytnout, anebo snížit počet studentů a jsme zase u toho rozporu. Podporovat kritické myšlení a schopnost diskuze, to je to, co je zanedbáno a začíná už na středních školách. No a samozřejmě vyhodnocovat zpětnou vazbu od studentů, že to zase, o čem tady už byla řeč, že důležitá je evaluace těch vysokých škol, tak jedna z těch evaluací je evaluace od těch, kdo je, jak si pro své vzdělávání využívají. No a zase ten výcvik by měl být individualizován, což je zase v rozporu s tím požadavkem toho nárůstu. Já jenom na okraj řeknu, že teď se sice volá o tom, že je zapotřebí dramaticky navýšit počet lékařů, je to do určité míry pravda, ale asi ne tak moc, jak se říká, protože my máme lékařů asi 40-42 tisíc činných a studentů medicíny na vysokých školách kolem 21 tisíc, což není tak strašný nepoměr, a neznamená to tak katastrofické demografické výhlídky, jak se někdy říká, ale vysoké školy to dramatizují rády, protože v tom chystaném nárůstu počtu studentů vidí hlavně přísun peněz. Tak kvalita ty výuky je nezajímá, je zajímá, že dostanete to na ten nárůst peníze a to ostatní se nějak uvidí. Čili jak má být to nové kurikulum vlastně koncipované? Zaprvé má být integrované, a to je to, o čem jsem mluvil, že ta praxe má začít hned na začátku a má být problémově orientovaná, aby oni rovnou ty studenti věděli, co je k čemu, proč dobře, takže se začne případem, jedete po silnici, v příkopě leží člověk, vy ho najdete, máte v kukusy, tak jak začnete uvažovat, co by mu mohlo být, co, na co se podíváte nejdřív, na co potom, a začnete vyučovací metodou řešit ty hádanky, které
ten případ nabízí, včetně toho, že si musíte nastudovat, co to je porucha srážlivosti, proč má tu krev, co, a tak dále, a tak dále. A od toho se odvíjejí ty teoretické znalosti. Čili pro takovýhle kurikulum jsou argumenty pro i proti. Pro jsou, že studenti jsou víc motivováni, že hned od začátku vidí, k čemu to je dobrý a neučí se věci s tím, že to nebaví a že nevědí, jestli se jim to bude někdy hodí. To nové kurikulum daleko víc obráží potřeby reálného života, to znamená, je spjatější s tím změněným stavem medicíny a jejím profilem. Ty získané vědomosti jsou trvalejší. Když já vám teď řeknu dům, stůl, ryba, muž, klobouk a za 10 minut se vás zeptám, jak mi ty itemy vyjmenujete, tak je všichni spolehlivě zapomenete. Ale když vám řeknu, muž sedí u stolu, jí rybu a na hlavě má klobouk, tak si to budete pamatovat všechno. Čili ve chvíli, kdy to je propojený jako příběh, tak ta nosnost těch vědomostí je daleko větší a ten proces učení je přirozenější. Proti ale je, že studenti nového kurikula nemají srovnání se starým, takže vždycky baží po tom, co nemají. Učitelé uplatnění nového kurikula často bojkotují, že starého psa novým kouskům nenaučíš a ohrožuje je to, oni jsou zvyklí na to svoje jistý, co už umí, a nové kurikulum je vystavuje nejistotě. Ty získané vědomosti nejsou přece jenom tak objemný jako v tradičním kurikulu, ale za to jsou lépe uložený. A ten proces učení je podrážen právě těmi kvantitativními pobídkami přijmout co nejvíce studentů, protože to nejde ruku v ruce. Buď přijmout co nejvíce studentů, a pak nemůžu tohle realizovat nebo uvrátit. Učitelé nejsou k plnému uplatnění té problémově orientované výuky dostatečně způsobili a málo kdo to skutečně umí a ta mezinárodní prostupnost není dostatečná, abychom se dokázali vzájemně ovlivňovat třeba s Austrálií, kteří jsou v tom docela daleko. Pak je zvláštní takovou kapitolou sama o sobě, je to ta specializační příprava, to je to, co ten doktor dělá poté, když do studentu medicínu, tak se musí dát na nějaký obor a měl atestovat. Ta postgraduální výchova se dělí na dva směry, jeden je ten vědecký, ten PhD, a druhý ten praktický, a to je ta specializační příprava, ta končí atestacemi. Já vás tím nebudu vůbec umanovat, ale jenom co chci říct, že tahle ta specializační příprava se neustále v poslední době legislativně měnila. Měnily se zákony a došlo k takovému chaosu, že když se v roce 2016 dělali dotazníky mezi lékaři, kteří odešli do ciziny, co je hlavní důvod jejich odchodu do ciziny, tak světe div se, to nebyly peníze, ačkoliv mnozí uvádějí na prvním místě, zejména v tom se dostat přidáno, ale v tom screeningu, který se dělal, tak na prvním místě byl chaos postgraduální přípravě specializační, zatímco v tom Německu to prostě je jasný a ví za prvé až za desáté, co musí splnit, kdy má na co nárok a jak je to celé strukturováno. Jenom pro vaši informaci, do roku 2004 tady bylo 19 oborů a různých 28 nástavkových oborů. Teď to je 44 oborů, že každý chce mít svůj obor a akreditovat, no? Takže když se stanu specialistou na levý oko, tak si založím levovokost a budu na to dát docentury a profesury a 51 certifikovaných kurzů a to je skutečně stav, který teď je. A to je to, co ty doktory demotivuje. A ta skutečná náplň té specializační přípravy, v Americe se tomu říká, že na západě rezidentů, tak neodpovídá tomu, co se deklaruje. A když se vrátím k tomu, co tady Simona nastínila, tak ono to se týká takové té společenské relevance v tomto případě lékařského vzdělávání. Tady ta statistika je z roku 2016, se to trochu zlepšilo, kdy studenti medicíny plánují ve třech čtvrtinách zhruba zůstat v České republice, zhruba čtvrtina hodlá vycestovat, v té době to byl nárůst o 4%, a právě při výběru místa berou potaz za prvé jednoznačné podmínky pro specializační přípravu, za druhé pracovní kolektiv a podmínky na pracovišti, a teprve na třetím místě plat. Nicméně ten plat třeba v Německu toho nastupujícího lékaře, opět říkáme to z roku 2016, byl zhruba čtyřikrát vyšší než tady, přičemž ale po dvou letech praxe a se šesti službama, zatímco tady jdou po službě, zůstávají v práci, když to tam jdou po službě domů, tak ty platy v tom Německu se pohybovaly na naše koruny 130 až 150 tisíc, zde se dej
ekonomové tak vám řeknou, že třeba o toho odečíst nějaká procenta na to, že tam je přece jenom dráž, ale ta motivace je, i když musím říct, že vzhledem k nárůstu platů v českém zdravotnictví, tenhle ten motiv klesá, ale ty první dva zůstávají. Takže dalším takovým problémem je obrovská a rychlá feminizace nejenom pedagogických oborů, ale medicíny. U zubařů to je 660%, jinak je to kolem poloviny a u studentů medicíny je to ještě víc, protože zájem mužů o medicínu prostě klesá. U žen převládá zájem hlavně o pediatrii, že ty děti a tak, praktické lékařské. U mužů ty agresivnější obory, jako je chirurgie, ortopedie, urologie. Takže jaké jsou výzvy pro tu výuku 21. století? Za prvé sladit lékařské vzdělávání s potřebou praxe. To znamená nejenom ty research univerzity, kde se klade na prvním místě věda, citace, granty a podobně, ale taky klíčím, kde se vyučení řemeslu. A to znamená daleko víc propojit to univerzitní školství s terénními nemocnicemi i na okresních úrovni a udělat z nich výukové základny pro některé obory, které tam mají dobré, a to bude obou straně výhodné. Předejít exodu mladých lékařů a tím zastavit nadměrné stárnutí, protože ten problém není ani tak nedostatek lékařů, jako hrozící nedostatek, protože třeba praktici mají průměrný věk, já nevím, kolem 60 let. Zajistit genderovou rovnováhu z mnoha důvodů. Co se týče struktury toho kurikula, tak integrovat, individualizovat a problémově orientovat tu výuku, zprůhlednit a zjednodušit specializační přípravu, to znamená snížit počet oborů a zvýšit péči o absolventy, aby měli motivaci tady zůstat. Pokud jde o ty talentované studenty, tak tady je jeden dobrý nápad, který přichází z Kanady a vůbec z toho anglosaského světa. Ozvláštnit to kurikulum studia medicíny těmi mezioborovými tlaky, jak se říká, těmi možnostmi studovat třeba, já nevím, medicínu plus fyziku, nebo medicínu plus matematiku, protože ten svět, tak jak se dneska mění, tohle to vyžaduje, ta poptávka potom roste. A tady jsou různé znalostní a dovednostní propasti, kdy ti absolventi technických oborů k tomu, aby dělali lékařskou techniku, neznají dostatečně medicínu a obrácení. To se trošku zlepšuje, ale taková ta možnost zapsat si na té univerzitě k tomu zobrazování ještě starou anglickou literaturu, čerpí, kdy to bude něčemu dobré, to zdá se, že je jedna z inovací, kterými bychom mohli to kurikulum ozvláštit. No a to hlavní je odevřít ty školy konkurenci. Tady byla už řeč o tom inbreedingu a bránit se můžem tím, že budeme místa vedoucích funkcionářů těch univerzit obsazovat mezinárodně otevřenýma výběrovýma řízeníma a prostě se nebát sem ten vítr pustit. I když my s tím máme určitou zkušenost, třeba šéf jedné z mých laboratoří je Ir s anglickou manželkou, přišel ještě k tomu arménského původu, ale předtím jsme měli Němce, ale oni nezapadají, oni si nevědí rady s těma podmínkama tady, to jsou zděšený tou byrokracií, která třeba v Německu, v tom Irsku byla taky, ale byla plně srozumitelná, tady plně nesrozumitelná, přece jenom mají trošku větší jazykový handicap než v té západní Evropě. Čili ty zkušenosti jsou to, že to je proces, který není jednoduchý a asi to nelze jen tak administrativně vyřešit. Zejména by se měla navýšit výuka v cizích jazycích v angličtině a měli by se získávat aktivně studenti ze zahraničí, což je požadavek, který se objevuje na mnoha místech, ale pozor, zároveň, když jim dáte myšlenkový experiment, že bychom vlastně vyučovali jenom studenty ze zahraničí, tak si uvědomíme, že ta rostoucí proporce zároveň snižuje nebezpečí, že nám tu nikdo moc nezůstane, že ti studenti ze zahraničí nebudou do českého zdravotnictví, ve většině se vrací zpátky Norové do Norska, kde mají daleko větší platy, Řekové do Řecka, kde si to nechají zaplatit jak od pojišťovny, tak soukromně. Prostě mají celou řadu důvodů tady nezůstávat. Tendenci zůstávat tady mají spíš studenti z východu, Ukrajinci a podobně, ale ty zase nemají peníze na to, aby to studovali jako samováci. Čili tenhle ten požadavek je třeba pečlivě zvážit a dát ho do kontextu s jinými požadavky, se kterými není úplně v souladu. Každopádně ale mobilita učitelů a studentů by se měla podporovat. To je situace, která se lepší a
skutečně díky Erasmu a dalším programům naši studenti jezdí a jezdí sem studenti zvenku. A dokonce instituce jako grantová agentura a podobně přispěly k vytváření mezinárodních a taky evropské struktury přispěly k vytváření mezinárodních týmů pro výzkum a pro vývoj. No a pokud jde o to propojení s praxí, tak zase tady už zaznělo, a to je pravda, že ta reakce na požadavky toho terénu je strašně pomalá a dlouhodobá a není dostatečně flexibilní. To by mohly právě ty mezioborové vyřešit a studenti by mohli tu praxi skutečně daleko ve větší míře získávat v terénních nemocnicích a řešit tam reální problémy oboru a ne být ve slovovinové věži Clementina. Jinak velká bolístka našeho zdravotnictví od listopadu 89 nedořešena je statutární propojení nemocnic, fakultních nemocnic s univerzitou. To je problém sám o sobě a vydal by na další hodinu, čili se do něj radši ani nebudu pouštět, ale dosud se to prostě nikomu nepodařilo a ideálně se to nepodařilo nikde na světě. Ty nemocnice, terénní, ty by se mohly zainteresovat nějakými kontrakty s těmi lékařskými fakultami, kteří nemuseli mít statut a nemohli by mít statut fakultních nemocnic, ale mohli by být na kontraktu, ale na výjimku něčeho určitého, co je tamhle v Jihlavě nebo v Havlíčkově Brodě. Takže děkuju za pozornost. Děkuji panu profesoru Hešlovi. Program tu máme od lékařství, zdravotnictví, přírodní věda, technický a společenství. Takže bych o další kolegy, která požádala pana profesora Opatrného, i když uchopil své téma asi po několik jinak, nemějte zajímavé. Dobrý den, já bych nejdříve chtěl velice poděkovat především Luce za to, že pořádá úžasné diskuze. Pro mě to veliký přínos, zejména proto, že se potkáváme lidé různých programů a různých názorů a mluví. Myslím si, že větší potěšení než kolonizovat s chytrými dokumenty. Ta přednáška, to povídání, které já tady mám, tak jsem postupně tematicky měl, že by to bylo trochu navazovat na to, co tady Simona povídala, týká se financování vysokých škol a bude to spíš něco ve stylu brainstormingu, jakási hrstka nápadů, které se té postupně krystalizovaly při různých příležitostech. Jenom možná, ať máte trošku víc představu, pokud ty mé názory mohou pocházet. Já jsem původem teoretický fyzik, pracuji na katedře optiky. To je katedra, která má velmi blízkou spolupráci například s Nautou, že to pracoviště, které je i aplikačně zaměřené, už je na smyslu z té části, která odpovídá základnímu výzkumu, takže bych hrozně třeba polemizoval na tom, jestli je těžší dělat základní nebo aplikovaný výzkum. Jsem momentálně předsedou fakultního akademického senátu, takže pokud se budu mluvit o akademických senátech, tady jsou o školské samosprávě, tak zase tyhle názory jsou podbarvené z této strany. Chtěl bych se dotknout takových tří hlavních bodů. Financování vysokých škol, jestli to má probíhat spíš pomocí indikátorů, anebo kontraktově. Když jsme včera dostali seznam nějakých otázek, které přišly, tak to byla právě jedna z těch otázek, která mě si nějak povíde v hlavě už delší dobu. Pokud budeme dál používat indikátory, jaké indikátory vlastně by bylo dobré mít, ty, které už užívají, jestli budou přidat nějaké další, nebo bych to vybrat. No a nakonec pár slov o roli vysokoškolské samosprávy, jaké jeho dříve, jaké jsou nyní, jaké budou příště. Financovat za indikátory nebo kontraktově. Myslím si, že momentálně jsme v jakémsi přechodem, protože my se posouváme od toho indikátorového způsobu, který je dříve vypadal tak, že se spočítali počty studentů, vynásobili se číslem, kterému se říkal KEN, politice ekonomické náročnosti, ani ne tak ekonomické náročnosti, jako spíše tak si politické rozhodnutí zobrazovalo. Počty absolventů Rybovské body, protože umělci záviděli výzkumníků, že mají Rybovské body, tak si zavedli Rybovské body. Projekty,
které se dají počítat o kusech či o financích. Různým způsobem se dá indikátory poměřovat internacionalizace, kdo vyjel, kdo přijel, jak dlouho pobyl. Velmi důležitý indikátor zase těžko uchopitelný průmyslová spolupráce, měřit penězi, počty, uplatnitelnost absolventů a tak dále. Pokud bychom každému indikátoru přiřadili nějakou finanční hodnotu, tak vysoké školy se naučí velmi rychle optimalizovat, čili jakým způsobem dosáhnout toho, abychom těch indikátorů dosahovali co nejlepší hodnoty. Je to velmi účinný nástroj řízení, pokud se ty indikátory zvolí hodně, ale zase pokud se to přežene, tak to vede k něčemu, co absolutně nemá smysl. Něco už tady nakousili předřečníci, ale můžeme si to představit dotažené do takové absurdity, jako kdybychom si představili, že Škodovka bude placená ne podle toho, kdo si koupí auta, ale kolik šrobkohodin se tam odvede, tak všichni budou šrobovat, ale zřejmě to nebude ten správný efekt. Takže něco podobného je, pokud bychom vysoké školy hodnotili pouze pomocí třeba počtu absolventů, tak si vysoké školy koupí velké tiskárny a diplomy a budou produkovat absolventy. Čili pokud se tady toto nenastaví na cyklině, tak to fungovat nebude. Nicméně, protože už to v poslední době příliš moc fungovalo, tak už dneska takovéto indikátorové financování fakticky nefunguje. Vysoké školy sice na vysokých školách pořád se setkáme s tím, že katedry se chovají jako takové malé firmičky, které si provozují svůj podnik, to znamená akreditovaný studijní program, a doufají, že podle toho budou dostávat peníze podle počtu studentů krátkém. A už se teprve postupně se tím dostává, že vlastně takhle už to nefunguje. Že už před několika lety se něco zase zafixovalo na nějakých poměrných částkách. Ty počty studentů a koeficient ekonomické náročnosti se projevily nepřímo, pouze pokud by ta škola se dopustila nějakých velkých excesů. Podobně ještě na vysokých školách probíhá používání evropských bodů a postupně lidi dochází, že vlastně tímto způsobem už se nefinancuje, že to probíhá jiným způsobem. Možná, že to směřuje k něčemu, co bych považoval za celkem rozumné, za kontaktové financování, které funguje například v sousedním Rakousku. Zhruba ten princip je takový, že vysoká škola se zavala, že odvádět nějaké výkony v těch hlavních oblastech, pro které vysoké školy fungovat, že vzdělávání, výzkumu a v těch dalších tzv. Třetích rolích. A k tomu se stát zaváže po daný čas, daným způsobem tu vysokou školu financovat. Má to dobré dopady z toho pohledu, že všichni děti naši jsou, ale má to samozřejmě spoustu háčků, spoustu úskalí. A u toho je dobré, než se do toho definitivně pustíme, tak se podívat, jaká úskalí je třeba zažili ti, kteří to zaváděli, musíme před námi. Musí se dobře specifikovat způsob, jak se bude vyjednávat kontrakt. Pokud na jedné straně je vysoká škola, na druhé stát, tak každý si mě představit, kdo tahá za další konec toho špadáku. A proto je velmi nutné nastavit ta pravidla, jakým způsobem to vyjednávat, aby to bylo transparentní, spravedlivé a motivační. Když se vyjedná nějaký kontrakt, tak zákonitě musí nastat i situace, kdy dojde k nějakému sporu a pak jakým způsobem to řešit. Takový případ, který se mi vybavuje z relativně nedávné doby z Rakouska, když myslím si, že ta ekonomická vysoká škola ve Vídni zjistila, že podle rakouských zákonů musí na začátku přijmout všechny studenty, kteří se přihlásí, a ty studenti v Rakousku neplatí školné, když v Německu některé státy zavedly školné, tak spousta Němců přivítěla studovat do Rakouska. A najednou se tam objevilo mnohem více studentů, než se, z kolika se počítalo. Ovšem ta škola měla nakontrolované dané množství financí. A nemohla se těch ostatních studentů jednoduchým způsobem zbavit, tak aby to odráželo
tu situaci, takže došlo k nějakému sporu a pokud si dobře vzpomínám, tak to funguje tak, že tam je existuje jakási směrčí komise, která je zase velmi detailním způsobem vybalancovaná, je v té směrčí komisi a domnívám se, že polovinu členů domnívají vysoká škola, polovinu členů stát, ministerstvo a aby tam byl větší počet a toho jednoho člena jmenuje, myslím si, že všem nejvyššího soudu nějakým takovým způsobem. A podařilo se opravdu pak té vyřešťat z univerzitet získat nějaké peníze navíc po poměrně kulturních jednání. Každopádně, pokud se takovýto kontrakt jedná, tak je nutno stanovit rozumné indikátory, čili to nebude, že se platí pouze jako indikátor, má nějakou finanční hodnotu, ale něco, co bude využitelné a dostatečným způsobem bude ukazovat, jak si to pracoviště stojí. Jaké indikátory používat? Co se týče vědy, výzkumu, inovací a některých třetích rolí, toto by měla poměřovat ta nově zaváděná metodika 2017+, s tím, že přírodní vědy to mají relativně jednodušší, protože aspoň základní výzkumu a hlavní nástroj je bibliometrie. Samozřejmě můžeme se téměř do nekonečna dohadovat, jak tu bibliometrii používat. Na to je tady spousta expertů, se kterými bych se zase rád velmi o tom pobavil. Mnohem těžší už je to v oblasti aplikovaného výzkumu, ve společenských a humanitních vědách. A předpokládám, že kolegové, kteří momentálně s tou výstavbou metodiky 2017+, zejména pro vysoké školy, zaobírají, tak je to, to velmi zodpovědná práce, velmi náročná a nemůžeme se dělit, že ze začátku to nebude fungovat tak skvěle, jak to si rádi představovali, ale doufejme, že postupně to bude snižovat určitým způsobem. Co je také těžké, jsou indikátory ve vzdělávání. Doposud to nedávné doby, to hlavní bylo, máme takový počet studentů, ke každému studentovi přiřadíme koeficient ekonomické náročnosti, jestli se nepletu, tak matematice nebo ekonomové, koeficient 1, fyzikové, protože se potřebují laboratorní nějaké přístroje, tak to je 2,8 a myslím si, že sochaři, kteří potřebují sochat, tak měli asi 6 nebo 8, něco takové. Takže takhle to rozmezí se pohybovalo. Indikátory, které tady zmiňuji, tak se zatím ani nepoužívají a jsou takové, že se o nich bavím s různými kolegy a snažím se vyprovokovat diskuzi, aby mi řekli, proč by něco takové šlo a jestli by to mělo nějaké reálné dopady. Vycházím z toho, že vysoká škola by měla produkovat absolventy, kteří budou užiteční pro tuto společnost a nemá smysl to poměřovat takovým způsobem, jakým to bylo doposud, že zjistíme jediná nějakým způsobem jednoduše dosažitelná data, to znamená zajít se zeptat na úřadu práce, kolik nezaměstnaných máme z dané školy a to pak stačíme do nějakých tabulek, které budou určovat, jak moc ta vysoká škola má dostat peněz, protože z toho nepoznáme například to, že když skončí absolvent učitelského oboru někdy před prázdninama, tak se bude hnedka učit do školy, takže aby měl ty příslušné sociální výhody, jak se bude zahlásit na úřad práce. No a naopak, pokud bude nějaký absolvent, který vystuduje něco velmi náročné na teoretického, filologického, fyzikálního, a to nebude rok na supermarkete muziky, tak to také nebude to, co bychom také to odrážel. Před nějakou dobu jsem s kolegy diskutoval možnost, pojďme se podívat, kolik vlastně absolventi v dané vysoké školy odvedou na daní z příjmu. Jsou to data, která by měly mít finanční úřady k dispozici. Pokud by se takováto data spárovala s tím, z jaké vysoké školy pochází, tak by to mohl být nějaký indikátor, který by se poměrně zase ta vysoká škola mohla dostat nějakým motivačním penězům. Když jsem toto diskutoval na Radě vysokých škol, tak jsme to kolegové vehementně odpoutali od hlavu, například s těmi Janovým Tymorou, ale co takový chudáci absolventi učitelství, učitelská škola potřebujeme a to dostávají nízkou výplatu, tak to tedy se tam nedostalo. No tu část to přece nevadí, protože tyto vysoké školy by zase mohly být úspěšnější v nějakých jiných indikátorech. Zase naopak slýchám od kolegů z vysoké školy
ekonomické třeba, jinak mizerně tam jsou placeni za výzkum. Přitom jejich absolventi bývají ti, kteří si nakonec dělají nejvíce. Takže to bylo, mohlo být určitý diskriminátor, který by nějakým způsobem charakterizoval vyplatnění absolventů v reálném životě poměrně jednoduše říkali. Indikátor, který tadyhle v nějaké podobě nakouslává síla, s tím, že se objevuje v knižce pana profesora Zeleného, říká něco, co vlastně zaměstnavatelé o těch absolventech říkají. Já jsem tu knižku nečetl, takže zatím to pořád se ptám na detaily, jak to bylo fungovat. Ale ta myšlenka, o které jsem se bavil se svými kolegy, na první pohled vypadá, že by to byla příšerná generace, ale na druhé straně je to něco, jak zaměstnavatelé by mohli přímo čaře těm vysokým školám říkat, co vlastně chtějí. A sice pokud by v jedné z těch povolenek, které ministerstvo školství má, z těmi indikátory, které dává, podle kterých to spočítává finance na vysoké školy, bylo to, že by od zaměstnavatelů uhodili velmi jednoduché půlstránkové formuláře, ve kterých by ten zaměstnavatel řekl, ano, zaměstnáváme absolventa této vysoké školy a jsme s ním spokojeni. Více nebo ne, případně bychom uměl chtěli to a co. Vysoká škola by byla motivovaná nějakým způsobem upřímně zaměstnavatel, aby něco takového poslal. Pokud bude ten zaměstnavatel zaměstnávat nějakého mizera, to prostě neudělá. Pokud bude zaměstnávat kvalitního absolventa a ten absolvent bude v vysoké škole motivovaný k tomu, že bude udržovat s vysokou školou dobré vztahy, tak ta vysoká škola výhodí, že zaběhne na osobní oddělení a řekne, ale jestli jste se mnou spokojili, tak tadyhle tohle z toho vyšla odlišlené. Bude to něco, co některé vysoké školy začaly dělat, a to, že spolupracují se svými absolventy, že si jich ptají na jejich názory, že občas zvou na nějaká setkání, doufají, že na to jednou dostanou nějaký budík nejvíc. A kromě toho, toto úplně znamenalo, že se budou moci ještě dozvědět. Ano, vy jste nám připravili někoho, kdo je schopen odříkat na spalení periodickou tabulku, perku, ale vůbec si neporadí s něčím takovým látkem. Pokud by se toto vysoká škola dočítala průběžně, byla by velmi motivována něco takového dělat. No, stačilo by mít po několik málo let uzbíraná čísla, která už by odpovídala na to velkých čísel, dozvěděli bychom se zpětnou vazbu, kterou zatím vůbec nemáme. Další bod, který tam máme, je kvalita absolventů poměřována u státních závěrečných zkoušek. Když něco prochůjeme, zajímá nás kvalita výstupu. Na výstupu se hodnotí absolventi u státnic a to slovo státnice, státní závěrečné zkoušky se tak jmenuje zákonně, ale to se státem téměř už nemá nic společného. Vysoká škola se sama jmenuje komise a kdo vyzkouší ty studenty, tak jsou většinou ti učitelé, kteří je učili, že vědí, co se tam odehrává. Takže to už naznačuji, že jsem si speciál, nebo já to asi vrátím. Představte si takovou situaci, že ministerstvo školství bude do státnic na základě generátorů náhodných čísel nominovat externisty. To může na základě stávajícího zákona být absolutně žádný dobrý chápu, ale to pokud by přišli externisté, kteří by vyplnili jednoduchou otázečku, jestli ti studenti, kteří teďka byli v těch stávnic, jsou lepší, horší nebo srovnatelní s těmi ostatními, jestli úroveň těch stávnic je lepší, horší nebo stejná, když jsou to data, která se dají sbírat a zpracovávat, byli by to řádní členové stávnicové komise, kteří by se mohli dotazovat. Byli by to kolegové z jiných vysokých škol, ale byli by to zároveň také zástupci zaměstnavatelů. A jedním z takových indikátorů, který by stál za to zvážit, by bylo, kolik takovýchto zástupců zaměstnavatelů ve státnicových komisích tam je. A poslední indikátor, který tam bude, než budu velmi rychle v konci, řekněme jak ten kolega. Vybírat školné bylo možná za posud je ještě tabu, protože proč vlastně? No, vždycky se argumentovalo tím, jak je to nesociální a podobně, ale představme si takovéto pravidlo školné. Co by vysoká škola si mohla vybírat školné libovolné výši? Jak
kolik uzná zhodné, ale s tím, že v každém ročníku, v každém oboru či programu by minimálně jedna třetina studentů studovala zadání. A samozřejmě tam stále to pravidlo, že ti nejchytřejší, že ti nejtuší by na to měli nárok. Indikátor by pak bylo, kolik vlastně vysoká škola vybere peněz něco těchto studentů. To by bylo zatracený tlak na kvalitu. Ale myslím si, že za politické situace, pokud se toto, pokud něco takového nebylo dovoleno vůbec dělat, je to aspoň něco přemýšlet. Můžeme přemýšlet o tom, čemu by to uškodilo, pokud to vadilo, jestli by v opravdu to znamenalo, že tadyhle bude mládež, která je talentovaná sociálně, na to špatně a to, co si nemůže dovolit studovat. Tak, už poslední bod, problém vysokoškolského samosprávy. Jsou to spíš otazníky. Jenom mám připomenout, že akademické senáty měly po listopadu velký význam pro ozdravení vysokých škol. Funguje to tak, že volí akademická obec, to znamená akademiční pracovníci a studenti, podílí se na schvalování svého rozpočet, strategické záměry, vnitřní předpisy, volí rektora a dekany. A vyznačuje se tím, že má velké zastoupení studentů ze zákona minimálně třetinu, maximálně polovinu. Jaké jsou světla s tím, jak je tohoto? Za světlou stránku považuji já, řada mých kolegů, protože díky tomu se daří držet vysoké školy mimo přímý dosah různých lokálních mafií a to je něco, co bychom opravdu velmi neradí dopustili. Na druhé straně, ne všichni senátoři mají skutečný zájem a kapacity a schopnosti proniknout do těch problémů, které řeší. To bývá často vyčítáno těm senátorům. Na druhé straně, řada senátorů má někdy velmi kvalifikované rozbory, přichází od velmi kvalifikovaných lidí. Je takový velmi zajímavý příklad, který jsem měl hrozně líbil, když jsem byl pozvaný na výjezdní zasedání akademického senátu tuším vysokého učení technického Brně, kde na začátku prázdnin se senátoři sjeli, uzrálí třešně a místo toho vyšli na procházku po parce krásnou přírodu Jižní Moravy, seděli a velmi do detailu se zabývali odbornými přednáškami, kronikli do toho, jakým způsobem funguje financování vysokých škol, jak to dělat, aby to bylo motivační, spravedlivé, transparentní. A mě to udělalo velmi velký dojem. Na druhé straně jsou zase jiné senáty, které mají problém s vůbecí, a ti lidé, kteří tam jdou, tak jenom z toho důvodu, aby se vlastně dozvěděli, aby byli trošku víc připravili, co se na vysokých školách a vysokých školách děje. Otázka je, příliš velký vliv studentských senátorů negativem nebo ne, přičemž je relativně velmi malý zájem studentů a akademické senáty. Ta volební účast studentských voličů bývá vlastně u nás velmi malá, co z toho vyvozovat. Některé podněty ze strany studentů bývají velmi přínosné. Co bývá také pocitováno jako jakási nevýhoda akademických senátů, že tam nemají téměř žádné zastoupení, vůbec žádné zastoupení, tady mají neakademiční pracovníci, kteří přitom s tou vysokou školou žijí neméně bytostně než řada těch akademiků. Já to nebudu zdržovat, o čemkoliv by se mohlo rozvíjet a dále, ale ta otázka, kterou mám, a tážu se lidí sám sebe, jak posílit ty světlé stránky a jak omezit dopady k stínu. Mnohokrát panu profesoru Opatrnému a pokročíme technickému vysokému školství a to představí panu profesoru Rajsku. Přeji dobrý den. Co se týká nejenom techniky, ale když mám zobecnění, tak tam jsou pořád jakési chronické problémy, protože jsem se díval na prezentaci z roku 2006, co jsem myslím měl, vzhledem k paní ministryni Kopicové, tak se mohl by dva věci vzít. Čili kvalita studentů, omezím se na to, minulý dnes jsme měli přijímací řízení, prostě tam to podobné hodnocení také mě neustále to nebylo, protože prostě nějak bychom to nezažili. Kvalita procesu, zase tady vidím zase plus, ta změna v podstatě v tom akreditačním systému vedli to, že jsou ty univerzity nuceny se bavit kvalitou jednotlivých procesů, ať už pedagogiky nebo tvůrčí činnosti, ale to je třetí. Kvalita pedagogů a systémy jejich ocenění asi
2015, 2016, když jsme měli ve strategických záměrech snahu snížit přímé zatížení studentů ze 24 hodin týdně asi na 22, pardon, na 18, nikdy jsme to nedosáhli, proč? Důvodu je samozřejmě vnitřní systém práce s lidskými zdroji, důvodně obecně. Co se týká spolupráce s praxí, tak jak musí posunout, dochází profesoři z praxe, máme na dokonce profesory z praxe, ale to jsou skutečně výjimky. A tak, jak je to chápáno třeba tady v tomto domě, že by to měl být taky možnost, aby generální ředitel nějakého význačného podniku, který má za sebou praxi, aby předával zkušenosti tím studentům, tak to se nám bohužel v té šíři nepodařilo toho zákona dostat, ale řekl bych ze spodu lidí, kteří pak odešli třeba to zůjí a podobně, tak ten ředitel se stal profesorem, přesně řečeno stál se profesorem a ty profesory tam, ale to jsou výjimky. Když se bavím se studenty z Erasmus, kteří přijíždí z Erasmus programu, tak mě zajímají, v čem je rozdíl mezi naší a tamto školou, téměř umyslno říkají, že není teorie, více projektů vázaný na praxi, tak jak to tady u školy přede mnou říkali. Chronický problém, otázka role stakeholders, čili zákonných skupin, tímto rozumím, myslím, žádný mafie, výbrši veřejnou zprávu, prostě stát, který financuje univerzity a dost často to slyším prostě v kontraktu, jako v tom, že to dochází k omezování akademických svobod, ono je potřeba si definovat akademické svobody a prostě s tím, že samozřejmě o vyznění financí školy. Za to nesou zodpovědnost lidí, kteří to z toho jsou učení, to znamená prostor a rektor. Když se podívám na kapitolu 333, to jsem vzal ze státního rozpočtu, tak vidíme, že ty školy, vysoké školy budou zhruba dostávat do těch 23 miliard, výhled mají 28 miliard, co se týká vlastně pedagogiky. A v podstatě ten výzkum se pohybuje kolem 14,5 miliardy vlastně příští rok. Takže ten výhled je plus minus, žádná velká změna nebude. A k té diskuzi neplatí na školné, samozřejmě můžeme získávat finanční prostředky z dalších oblastí, a to zejména platby za studium cizích jazycích, jak tady bylo řečeno, prodloužení studia, které se opakují, a hlavně vlastně se spolupráci s firmami. Ale tady je potřeba zatím je ta situace taková, že vždycky je to doplněk prostě k tomu rozpočtu té velké univerzity, která má od těch 2,5 miliardy, 8 miliard příjem, tak vždycky je jenom doplněk pohybující se v řádově maximálně 10%. Vzal jsem tady údaje z lékařské fakulty, kde tam Karlovy univerzity z roku 2016, tam je několik set milionů je platby za zahraniční studenty, zejména z těch lékařů, tak jak tady bylo řečeno. Technici tuto možnost nemají, nebo je ten zájem těch techniků je daleko menší, mohl bych se ptat proč, ono to taky souvisí s tím, co říkal pan kolega, ten model, který tady popisoval, limitovaný množství financí na univerzitu a zbytek, že si musí ta vydělat tím, že budeš takové to pseudoškolné, tak to je přesně model Ruska, takže my máme celé hodně Rusů, kteří utíkají před tou hrozbou, že by museli platit finance v Rusku, anebo Ukrajinců, kteří ještě k tomu mají navíc povinnou službu někde v Donbasu. Takže jako uděláme tady na těchto studentech zahraničních, vypadlo na tom, neuděláme nic, protože to je všechno. Takže když se podíváte na ty další příjmy techniky, kde se to pohybuje kolem 180 milionů a ještě tam technologická a zbytek je ve řádu desítek milionů, když se podíváte na výroční zprávy. Čili jsou to 5% z rozpočtu té univerzity.
V podstatě od toho roku 2006 vysoké školy dostávají finanční prostředky, které využívají podle svého uvážení. Čili ne podle toho, na co stát potřebuje, ale na co peníze dává, ale podle toho v rámci těch, já teď použiju na svobod, prostě oni o tom rozhodují. Takže dneska je situace, kdy se tvoří státní rozpočet a zájmy nějakých 100 milionů a existují jakési rezervy, které jsou na účtech univerzit, nikdo není, to přesně ministerstvo školství, ale prosím. Máme to pořádně? Jo, no, aha, tak já nevím, tak já jsem napsal 20 miliard korun plus minus, jo, protože vycházím z toho, co znám prvně, co veřejně mi říká třeba pan rektor, který chtěla v diskuzi rozhlasu, co jsme měli spolu. Čili jsou tam poměrně značné rezervy. Na to, já se k tomu ještě vrátím. Jak to je ve světě? Buď ve světě vůbec státní příspěvek není, což jsou tedy anglosaské země, anebo je tam dotace jenom na státném požadování počet studentů, to je právě to Rusko, o kterém jsme se bavili, ten zbytek prostě musí platit. Tady vlastně je to jeden extrém, protože kolik jsme přijali studentů, kolik jsme dostali financí, takže teď si dovolím jednu výzlivost, že kulturních antropologů jsme v podstatě měli tolik jako absolventů, kolik potřebuje celá Evropa nebo Evropská unie. To bylo daný logickým chováním, že bychom tady jsme se bavili o tom před chvíli. Prostě se ten management se přizpůsobuje situaci. Teď k těm rezervám. Samozřejmě, že slyším názor, dva rozdělené názory. Ten názor, že to je životní nutnost, pokud chceme strukturální fondy, tak musíme dofinancovat. To dofinancování tam bylo výhled 30%, větší není. Že zase, když si to spočítal, to by musel být 10 milionové projekty. No a proti tomu je teda ten názor vlastně těch té druhé strany, která prostě říká, že je to zbytečné mít to leženo na těch účtech. V historii, protože už jsme tady leco zažili, tak když se podíváme na premiéra, takže ten to vyřešil velmi jednoduše, já jsem dělal děkana, takže jsem si spořil na jakýsi výlety nebo výjezdní kongresy do Singapuru, tak prostě nám to vzali dvakrát 10% balíček a bylo to vyřešeno. Neříkám, že to je správně, ale říkám, že to bylo. Jaké jsou změny? Já jsem větší tu finanční model, dálnější tu finanční analýzu jsem nedělal. Jaké jsou změny? To, co bychom měli teda udělat, to, co tady bylo řečené, internacionalizace univerzit, co znamená zvyšovat podíl výuky, což samozřejmě všichni děláme, tak jak tady bylo naznačené, děláme spanilé cesty do Číny, do Ruska, se všema problémama, který prostě před 20 lety jsem to viděl v Anglii, kdy prostě oni tam nebrali Číňany, kteří schválili všechno přes nějaký neudělaný přijímací řízení a pak zjistili, že přizkoušela, že Číňani neumí anglicky. Takže je potřeba to prostě jako hlídat. Jeden z těch zajímavých názorů je mít nějakou společný rezortní organizaci pro nábor zahraničních studentů. Dneska to řešíme vlastně na základě toho, že máme osobní kontakty třeba na hospodářské komory a před čtvrtrokem jsme byli několikrát v Číně to vizitovat, tyhle ty nábory dělat teď osobně pojedu do Petrohradu, to stejný řešit. Dál bychom měli podporovat mobilitu, čili domnívám se, že by bylo lepší, kdyby tady byl nějaký centrální instituce, než bychom to řešili prostě samostatně. Podporovat mobilitu učitelů, doktorantů a studentů. Prostě, já se domnívám, že ministerstvo na to dává prostě, když prostě dojde vzduchy do jaksi lámání, tak já nejsem schopen zjednat na čtvrt roku, na půl roku doktoranta, aby odjel někde třeba do Izraele, protože tam ten komfort, on nemá, myslím, společenství, tam je perfektní odborný komfort. Takže prostě nám se to poslouvá docela rozhodným způsobem ta mobilita, spíš jde o to speciální těch doktorandů, sehnat ty podmínky lidi. Já se říkám, to tady trochu vyznělo, že získat akademika z ciziny, to není jenom o tom dát slušný plat, to jsme schopni toho dát lidi, co
souznam trochu situací Mayo Clinic nebo CITEC v Brně, tak prostě tam ve vedení jsou zahraniční věci. To vůbec není tenhle ten problém ho zaplatit, ten problém je jinde. Ten problém je v podstatě pomoct mu při bydlení, pomoct mu při hledání zaměstnání manželky, školek pro děcka, který jsou v angličtině, výstavba, jakýsi řešení je výstavba domů pro bytu a domů pro akademiky. Máme k dispozici x pokojový byty, který těmto lidem dlouhodobě za slušné peníze pronajímáme. Zas to záleží, kvůli se toho univerzity. Dále to tady zaznělo, taky podpora mezinárodní týmy pro řešení projektů, to je velmi důležitý. Co tady nebylo, a myslím si, že jakýsi zkušenosti ze zahraničí, tam ta otci vydrává, že by se dali použít na souvislosti s tou metodikou 17+, a v souvislosti s tím platem na té inovaci to určitě má smysl. Máme tady inovační centra, Jihomoravské inovační centrum a další, které fungují hodně dlouho úspěšně. Ale vědecko-technické parky, které ne vždycky byly úspěšné, ty hospody jsme od médií taky slyšeli. A měl by být tlak právě na ty podnikatelské inkubátory a hlavně na spin-off firmy. A tam bychom to měli nějakým způsobem se té hledy taky to zakodovat prostě do té 130, myslím, do toho zákona, 130 obědě výzkumu. Obsazovat místa vedoucích funkcionářů univerzit mezinárodně otevřeným výběrovým řízení, velice důležitý, už to tady taky říkali kolegové. Měli by se umožnit to, aby akademici z ciziny mohli garantovat studijní programy na vysokých školách, co dneska je absurdní, kdy prostě jsou případy, kdy prostě ty lidi to nemůžou absolvovat. Hodnocení kvality univerzit, což je úplně samostatná záležitost, ta kvalita, o které by jsme se měli dlouhodobě bavit, to je to dobrý směr, ale je tam řada těch věcí, které by se daly zlepšit, tak zejména využít z mýho pohledu, využít zahraniční experty, třeba z toho EU, kteří by nám zvenku se dívali na tu kvalitu, protože prostě ten pohled samopoprodňovacím ten prostě není objektivní, tady potřeba zvenku, tak jak nakonec co přinesla akreditace, aspoň co jak já to cítím, vyšší flexibilitu akreditačních procesů na úrovni vysoké školy. To je velmi ta, co má teda tu institucionální akreditaci. To je pozitivní, jistý druh kanibalismu, my pořád chceme, aby byly mezi obory a podobně, řada těch kateder nebo těch fakult na to nemá, neříkám vždycky, ale má zájem. Prostě objeví si jiný, kvalitativně jiný problémy, které dřív nebyly a měla by to řešit ta rada na hodnocení politiky, co prostě poskytují ty akreditace. Takové ty řeči o tom, že nevíme, co bude za 5-10 let, jak vlastně bude trvat požadavek průmyslu, já s tím moc nesouhlasím, protože si myslím, tak jak tady zaznělo, IT se bude rozvíjet, my akorát není pravděpodobně, vzhledem k jakýsi strategii, státu se bude rozvíjet směrem k umělé inteligenci a to považuji za velice užitečný. Kybernetická bezpečnost je nutnost, kterou se musíme bavit, jinak nás tady prostě přes ty mobily v podstatě z toho lidí vykradou a to ještě bude ten lepší případ. Že jde automobilový průmysl, že jde do elektromobility, že jde na nový zdroje, typu vodíkový pohony a podobně, tak to jsou věci, které jsou dneska známé a podle toho by mohly teda ty studijní programy taky vypadat. Takže není potřeba, a to souvisí s tím, co tam máme další vyšší zapojení firm na formování studia technické a vysoké školy. Prostě jakýsi propojení existuje, třeba my máme s nejlepšími 15 středními školami z Jihomoravského kraje, se setkáváme jako ředitele, jako s těmi řediteli, myslím, že ale to jsou všechno takový spíš jenom takový jako nesystémový přístupy. Osobně se domnívám, že by se měl změnit způsob technického vzdělávání. Protože by měla by tam být daleko výraznější vazba na tu praxi a tam je druhý extrém, že ty lidi nám vyšlo
čtvrtým ročníku pomalu odjedou do podniku a nám to dělá řešina a studují nám tam kově, pokud to jde. Takže to si myslím, že má záležitost, kdyby tam být legislativní změny, které podporují praxi s vysokými školami, zejména vyšší daňové úlevy pro firemní investice. My jsme to kdysi asi, a my to bylo ještě za pana Topolánka, tak jsme tady protlačili jakýsi zákon, který ještě z jiných pozice než dneska, ale nakonec si ví, že to je malý. Teď je problém operativní, je problém DPH, že se udělala nějaká změna v zákoně, investoři teď z toho mají půbínky, protože konkrétně u nás to je asi skoro 200 milionů korun a to jsou už velký peníze, které ohrožují financí konkrétní školy. Je škoda, že se nám nepodařilo dostat do zákona to, co tady má napsané, tu filozofii, myslím, úspěšní vrcholoví manažeři velkých firm by měli možnost nastoupit na tu vysokou školu a my, já nevím, aby jsme potravovali jako nějaký asistenty, protože aby prostě skutečně se o tu profesuru na té technice jako se mohli ucházet napřímo. Začínající učitelé, tam je pořád ten technik je sice špičkový a to co, jako jsme chváleni, jako, že technici jsou dobří, ale on potom začne učit. A to je prostě jakýsi s prominutím amatérský přístup. Čili mělo by být pedagogické vzdělávání povinné v rámci doktorských studií, doplňkové pedagogické studie. To není vůbec o zákonech, to je o tom, aby na té škole byl někdo trochu osvícený, který to bude tlačit tímhle tím způsobem. Minimalizovat administrativní činnosti učitele, zejména už na úrovni katedry, tam už vedoucí tamky už dostávají, že tam pěkně pokouřit. Internacionalizace, to jsem říkal, jde o to, aby každý, dneska to není o penězích, kteří jsou schopni zajistit na kvalitní zahraniční univerzitě, aby ty lidi byli, jsou různý rozvojový programy, jsou různý dotace z ministerstva školství, či ty peníze tady existují, i když na ten, pro ten příjem toho učitele, který dostane naprosto srovnatelný euro peníze, který on pobírá někde jinde. Co se týká LinkedIn readingu, to je problém, o který mluvíme 15 let, a to znamená to, že vlastně od studentských dob až po profesuru je ten akademik ve své vysoké škole, to znamená, dělá si tam tehdy kandidaturu, dneska se to jmenuje PhD, pak docenturu a na plenský profesor, že jako je rozhodně užitečný, aby člověk strávil nějakou dobu na té jiné škole, než jenom aby všechno dělal. Zase je to otázka, řízení těch univerzit. To jsem se zmiňoval, že někteří zahraniční učitelé nemají možnost se habilitovat na profesuře, na profesora tady, tak to je záležitost zase řekl tohoto domu. To by jsme měli udělat. A co je ta věc, která je dost často problémová, umožnit akademikům, aby byli ze své práce regulérně bohatí. Dneska je to dost často, čili aby to nebylo, aby to, dneska je to dost často náklady na školu a zisk prostě k sobě a soukromou firmu. Tohle to jsme řešili párkrát, dá se to řešit konkurenční doložkou, kdy prostě přichází kluci mladí lidi z Vídně, tak se mě tady proč ty konkurenční doložky nemám, že tam je to naprosto samozřejmé. A jakýsi řešení, to není moc vidět, ale IPN Trans, efektivní transfer technologií a znalostí poznatků z výzkumu vývoje do praxe. To byl projekt, který tady v rámci toho IPN projektu, kde jsou stavili si šestý projektu, dělal pan kolega Komárek. Stalo to celé, to stalo obrovské peníze. V podstatě ale byli tam do toho zesunutí právníci, ale říkám to, protože prostě tady ty podíly, jak má být ohodnocen za nějaký přínos ten učitel, tak jsou tam definovaný a podle mě rozumně. Když jde o malý finance, tak skoro všechno je učiteli a málo jde na škole, když jde o
letadlo, tak pak už se to samozřejmě posouvá trochu jinak. Dneska, když někdo vymyslí letadlo na té technice, což minimálně na to velmi myslím, že nějakou věc mají kvěry, tak ten rektor z toho má akorát kvůli a který má nějak z toho nemá nic. A tím hlavně z toho nemá celá škola samozřejmě nic. Takže to si myslím, že to tady bylo hotové v tom roku 2014, je to sadace věci, které se vůzili bokem a zase se bude vymýšlet znovu to, co dávno bylo vymýšleno. Pak tam máme, co považuji za mimořádně důležitý, posílení role studentského senátu pro procesu zpětné vazby hodnocení pedagogů. My vždycky diskutujeme o tom, co mají ty studenti dělat a co ty studenti nemají dělat. Jestliže jsem minulý týden vzal studenty, nebo já ne, ale byli přijatí teda na fakultu a v listopadu, tenhle ten student bude vybírat děkana, tak to asi není optimální. Ale rozhodně je optimální, aby mluvil do hodnocení pedagogického procesu, který třeba v Anglii je to naprosto, prostě my tím, že máme s těmi odmíceněmi ty anglický studijní programy, tak víme, jak to tam probíhá. Na anglickém projektu to děláme, ale na českým se nikdo nedovolí zeptat použít ty metody. A oni by byli mimořádně. Čili tam si myslím, že ta role těch senátů, kdyby se to posunulo právě tímhletím způsobem, tak to zrovna nebude nic říkat. Oddělit činnost akademický funkcionální management, profesionalizovat management, úroveň platů kvestora ve srovnání se zodpovědností za spravování majetek je mezi má. Já už budu muset končit. Zvýšit manažerské vzdělávání akademických funkcionářů. Každým výrobním podniku, když je tam nejšikovný člověk, tak ho pustí do nějakých kurzů. U nás to není prostě ty začínající, zejména ty protěkaní, to je nikdy za co oni spáchají. Nejlepší lékař nemusí být nejlepším ředitelem nemocnice, známý vrození, to samozřejmě platí pro toho lektora. Já se domnívám, že by se měl zvětšit rozhodovací role správníka, protože tam zodpovědnost za průšvihy té univerzity je obrovská a vlastně oni nemají nulovou pravomoc na to ovlivňovat tohle rozhodnutí. Upravit roli senátu v souvislosti se zvýšením akademických svobodami změnou v akreditačních procesech. To nebylo to, že se změnil ten akreditační proces, tam prostě ta role těch senátů by měla být výrazně vidět. Posílit zodpovědnost rektora, protože ten je prostě zodpovědný za veškerou činnost školy. Řešit otázku rektora nemá řešení, jako který bych tady říkal. Je to otázka správní rady, ale studentů nižších středoročníků, to jsem říkal. Gremium by mohla být správní rada, rozšířená vědecká rada, samozřejmě senát má nebo nějaký nový orgán. Toto je problém, který se musí nějakým způsobem dořešit. Odpovědnost na závislost vědecké rady vysoké školy. Vynovujeme profesory a jmenuje je někdo jiný. Je otázka, když se to celý dělá na té škole, v podstatě ono je to akorát pro to, aby ten profesor si tam zajel, která ten kandidát toho profesora zajel do Karolina, to žádný smysl nemá prostě. A když dojde pak na lámání chleba tady v tomto domě, tak nakonec stejně se zase vrátíme k tomu starému, v té staré písnice, že profesora jmenuje prezident a to se všichni diví. Diversifikace univerzit, o tom už tady bylo dost řeči. Že to už nebudu říkat. Je potřeba opravit některé legislativní věci, jednak je to tam novela 130, ta je dneska v prvním čtení tady v tomto domě. Je možnost přes ty poslance prostě na to pozměňovací návrhy, když teda jsem zpravodaj za to naši politické hnutí, tak jsem to prostě detailně četl. Myslím si, že ten návrh toho zákona, že je vyvážený, že by nebyl projít, i když tady tam mám závodce, bude potřeba dělat další změny, ale to, co nám tady předložili, je výsledkem určitého si všeobecného souhlasu. Možná bude novela vysokoškolského zákona, budeme asi novelizovat zákon o veřejných výzkumných institucích, to si ten plat tady taky je. Ale měli bychom taky se bavit vnitřní předpisy, řada věcí není o tom, že je to
že je chyba zvenku, to je prostě vnitřní záležitost té školy, která ne vždycky to umí. Takže děkuji za pozornost. Děkuji mnohokrát panu profesoru Lajzovi. Jak už představení předřečníků je zřejmé, jedná se u všech přednášejících o insidery. Vědí, jak to na škola chodí a vědí, jak to vypadá ve školství. Ale každý král měl svého šaška a občas, jako je dobré podívat se na situaci také zvenčí, a to je můj případ. Já nejsem znalec vysokého školství, kromě toho, že občas také někde přednáším a celkem na tom posluchačstvu velmi snadno zjistím, kteří se tím Ukrajinci a Rusové přednáším česky. A prostě to jsou ti, kteří většinou velmi intenzivně si píší a opravdu poslouchají, co se říká. Ale jestli dovolíte, budu se snažit rychle, aby jim nedala panu doktoru Hruzlik, což je právě insider v oblasti společenských věd, oboru společenských a humanitních. Ale jen pár poznámek. Ta první je, ono je občas dobré vrátit se ke kořenům. A to by odpovídalo skoro určité vědecké práci. Řekneme si, co jsou akademické svobody. Ve chvíli, kdy mluvíme o tom, že hlavně se na vysoké školy nesmí sahat, protože oni jsou svobodné, jim se přece nemůže nic nařizovat a už vůbec ne nějaká státní zpráva. Nepleduji pro to, aby kdokoliv cokoliv nařizoval. Ale když se vrátíme k semináři, který se tady konal před 2-3 roky, je to, tak s velkou vehemencí profesor Matějů ukazoval rozdíl mezi českými a nizozemskými vysokými školami. Kromě toho, že není příliš velký rozdíl v počtu univerzit, tak je rozdíl v počtu anglických programů, je to zcela jaksi zásadně rozdílné, a pak v managementu škol, způsob, jakým se ty školy vedou skutečně manažersky, nikoli direktor musí být pomalu nejlepší vědec a zároveň teda má školu řídit, a ještě ta škola říká, máme akademické svobody a vy nám to nesnažíte. Ty jsou na to, a k čemu bych jako ten král Šašek velmi, velmi proto plédovala, pojďte se zabývat tím, jak vypadá svoboda bádání a jak vypadá svoboda diskuze. To je to, co potřebujeme. A jestli jsme celou dobu dneska mluvili o tom, jak to zařídit, tak to je jedna věc. A k čemu to má sloužit? A vlastně, jak daleko my vidíme, nebo měli bychom vidět, to si myslím, že je velká věc, která v Česku není obvyklá. A dojdu k tomu, že bychom to z mého vnějšího laického vidění je to, co potřebujeme úplně nejvíc. Pojďme se bavit, k čemu to všechno vlastně děláme. Použiju velmi obyčejný příklad a hned řeknu, že například viděla bych zlepšení situace ve školství, třeba v základním, středním tím, že se konečně skončí evropské fondy na nejhorší růza českého prostředí a v tu ránu se v Praze uvolní několik tisíc dohromady vysokoškolských vzdělaných odborníků, kteří se zabývají v současné době tím, abyste jim prokázali, jaké byly náklady na vaši služební cestu, lze-li to takový projekt nebo ne. A tím vlastně ve svém nejlepším věku, od 26 dál, protože většinou jsou to mladí lidé, tak ztrácejí jakoukoliv invenci a snahu dělat velké věci a realizovat kdo ví co všechno tím, že počítají excelové soubory. Tak, ale dobře, čeká nás nové programovací období. Cílem evropských fondů je koheze. Chceme, aby ta koheze vedla bohaté nebo bohatnoucí společnosti. Jestli teda ta společnost má být bohatnoucí po všech stránkách, pak by k tomu měl přispět výzkum vývoj, to znamená ty nejvyšší intelektuální jaksi schopnosti a realizace toho, co těch, řekněme, 10-20% nejchytřejších vymyslí. K tomu, aby to bylo, tak v našem systému potřebujeme nutně, bude posílena role listří strategie, což je čistě průmyslově orientovaná záležitost. Ta předpokládá vertikalizaci průmyslu, protože rozumí se průmyslem ne to všechno, co vede do praxe, jako výroba a služby, ale opravdu my to máme v sobě, že všechno cítíme jako zpracovatelský průmysl.
No a k tomu teda ještě, takže my skoro víme jako naplánováno, co bude v automotive, co bude v chemickém průmyslu, co bude, co si vymyslíte, protože to tam zase máme všechno, aby jsme nikoho neobešli. No a pak k tomu všem potřebujeme lidské zdroje. A lidské zdroje, což teda právě to slovo, které mě strašně irituje, protože máme teda surovinové zdroje, energetiku a lidské zdroje. Prostě člověk není centrem našeho usilování, ale člověk je ten zdroj, z kterého potřebujeme dostat nějakou sílu, abychom mohli vyrábět. A tady si myslím, že by to chtěl Faust jako změnu paradigma. Zvláště máme-li nové technické podmínky, nové technické a technologické možnosti, které vedou, jsou to hlavní nástroje digitalizace. A to bude zasahovat úplně všechno. Tak. No a teď teda máme ten rámec rozvoje vysokého školství do roku 20, podle všeho, zejména k Evropským fondům, dnes se tedy vyjednává dál, diskutuje se o tom, jak by ten rámec měl vypadat do roku 2030, velmi důležitá záležitost. A velmi vyzývám k tomu, aby se vedla k tomu společenská diskuze, k čemu je to všechno dobré. Mezi tím se v Bruselu chystají nové programy, například Horizon Europe, a mým oblíbeným večerním zkoumáním je, když zase znovu vycházejí nové publikace OECD, což je takový největší zdroj vlastně toho, co se děje i pak v Evropě, kde se vlastně scházejí vždycky ti nejchytřejší v pracovních skupinách a vyrábějí jaksi nové směřování, které pak s překvapením po několika letech třeba objevíme v evropských směrnicích, tak já tam hledám český jména. Myslím. A pak třeba i ten Horizon Europe, vyrábějí kde kdo, dokonce Polky, Srbky a další. V naší teda, jako nerádo se mluví o genderu, ale máme nejméně žen ve vysokém managementu, máme těch 65% dnes v studentech třeba v lékařských oborech. A když se podíváte na poslední 10 let, jako to je věc, která se ve školství musí řešit, musí se říct, jako co to znamená i technologicky. Protože roste za posledních od roku 2000, jsem se díval do statistiky, pořád roste počet podíl žen a už výrazně převažují počet mužů obecně ve vysokém školství. A co to do budoucnosti bude znamenat, prostě například lékařství si myslím, že to povede k robotizaci, nebo musí. Protože prostě velkou řada ženský nebudou ty hlavy a tak. A to je to jedna velká výzva, to je pak dostat i do managementu vysokých škol a dál a podílet se v té vyvážené Evropě na tom vlastně, jak se tvoří ty nové horizonty. A tam teda obecně to je jedno, jestli můžeme do dělat, tam prostě opravdu chybíme. A co teda děláme my v této době, kdy se v Evropě dějí velké věci? Jaká je kultura toho akademického prostředí, když jsem na začátku upozorňovala na to, jak vlastně změní akademické svobody, než jenom to, že budeme říkat, že teda akademické senáty nám budou rozhodovat o platech rektorů a podobně a že toto na tom ani došlo. A přitom, a teď žijeme ve společnosti, kde úplně stejně jako v jiných zemích, vlastně se projevuje řada velkých společenských trendů. Zapomeňme na to, že generaci YZ, mileniály, přinutíme k tomu, že se budou chovat jako například Ruskova. Prostě nebudou. Jsou jiní a je třeba vědět, jaký jsou, a je třeba vědět, co očekávají od života a co se má udělat pro to, abychom oni i my, všechny generace, abychom v Česku mohli dobře žít. Bohatý život a ten bohatý nerozumí se nutně jen materiálně bohatý život. Jsme vyspělá evropská země, měli bychom na to pokrázovat. A teď těch trendů je řada, aby se pan kolega včas dostal ke slovu, nebudu je jednotlivě říkat. Ale v podstatě jde o to, že se individualizuje cokoliv, internetizuje se cokoliv, zvyšuje se individuální svoboda jednotlivce, jeho pohyblivost, získávat informace, a zároveň se ale samozřejmě objevují úplně jiné hrozby, než na které jsme byli zvyklí. Žijeme jiné životy než generace před námi. A toto si myslím, že je obrovská výzva pro nejenom společenskou vědní výzkum a ten hlavně, ale také pro netechnické obory. V tom, jak k jakému účelu, k jakému cíli mají vzdělávat a koho.
Vy my jsme teda nevěděli si jako vodka, tak třeba je Agenda 2030 pro udržitelný rozvoj, která dává 17 velkých cílů a všechno, co se děje v Evropě, je navěšeno na tuto agendu. To je taky jako docela významná věc. Čili z mého vidění, když byste dovolili, tak ty nové výzvy pro netechnické obory vysokých škol jsou, jak formulovat společenské výzvy, jak formulovat trendy, jak je zkoumat, nebo zkoumat je. A to neznamená plánovat budoucnost. To je poznávat společnost, hledat její potřeby a hledat řešení těch potřeb. Digitalizace je hlavní nástroj globalizace a to, co umožňuje, je té globalizace, decentralizace energetiky, i když jako paní předsedkyně Sujeva je velmi známá a velmi racionální paní Rika Energika, kde je blbost, no tak jako teda svět se nějakým způsobem vyvíjí, podívejte se do statistik. A ve chvíli, a toto je decentralizace a internetizace všeho, společnost hierarchická se ten hierarchizuje. Jaké jsou nové výzvy pro vzdělávání, které jsou s tím spojeny? A to, co si myslím, 2030, velmi bych plédovala, samozřejmě to věc velké diskuze, orientace, budeme-li uvažovat o tom, jak má vypadat vysokoškolské vzdělávání v horizontu 20-30 let dále, pak bychom se měli orientovat na potřeby každého člověka, každého věku, každého vzdělání a na každém místě České republiky. Technologické prostředky nám k tomu dávají příležitost. Nepotřebujeme lidi stěhovat do měst a nepotřebujeme s nimi dělat roboty v automobilových fabrikách. Potřebujeme plnit vlastně toto z mého vidění je, aby mohl být ten cíl, ke kterému slouží jak inovační strategie České republiky, tak vlastně měli bychom směřovat. Tento antropocentrický princip, řekněme, není stavěn na tom, že člověk je vládce světa, on je správce a hospodář. Nicméně mělo by to být orientováno na něj. Podle toho by mělo vypadat vzdělávání. Jedna věc je, že samozřejmě potřebujeme odborníky pro té práce. Druhá věc je, bude-li se tak, jak paní doktorka Vajterová na začátku říkala, bude-li se zaměstnání xkrát za život měnit, pak potřebujeme zejména lidi, kteří jsou flexibilní, to znamená návětě vzdělání, ne speciálně, ale všeobecně k tomu, aby v té flexibility byli schopni, aby byli na světě šťastní. A k tomu všemu prosím vás, potřebovali bychom, aby byly obory, že naučí všechny ty mladí hrát na housle nebo na piano. A to jsou ze dvou důvodů. Jedna, že to posiluje buňky nervové a nervové cesty, takže 65, na rozdíl od Bolaňanů, kteří jako jsou starí až 80. Takže teda nás ten Alzheimer třeba nechytne tak brzo. A druhá věc je, že nás to nutí k nějaké systematické činnosti, protože to se musí vymřít, to se většinou jako nesebere jen tak v ulici. Děkuju. A teď, kde si dovolíte, bych dala slovo panu doktoru Hruzovi, aby nám dovolila jsem si ho pozvat. On není součástí té naší skupiny, ale pracuje na Masarykově univerzitě a velmi jsme diskutovali o tom, co oni to dělají, že vlastně, když se mluví o třetí roli univerzit a o tom, jak by se mělo, jak si školy se propojovat s praxí, tak vždycky měla se zase myslí na ten průmysl. Ale druhá věc je, že my máme vlastně poměrně hodně zdevastovanou veřejnou zprávu ve smyslu, ne ve zlém smyslu, ale v tom, že vlastně nepočítá s výzkumem a nepočítá s tím nejvzdělanějším ve chvíli, kdy potřebuje řešit své problémy. My třeba teď říkáme starostům, pojďte řešit své problémy novým způsobem a to fakt nevím, myslíte u vás na vesnici. To prostě musí přijít někdo, kdo té věci docela rozumí. A to je příliš problém, která je. Dobrý den. Děkuji za slovo. Moje jméno je Hruza a musím říct, že cítí tady takový sloupný řečníků. Moje jméno pravděpodobně nikomu z vás neřekne, takže bych se nejdřív představil. Vlastně působím hlavně na Masarykově univerzitě, mám částečný úvazek na katedře veřejné ekonomie, což padá vlastně pod ekonomicko-správní fakultu. Částečně vedu Institut veřejné správy, který je fakultním pracovištěm, je to takový dlouhodobý pilot a zejména z těch zkušeností z prací tam právě o tom, který chtěl hovořit.
A taky částečně vlastně dobíháme působení na úřadu vlády. Od listopadu vlastně pak ještě navíc jsem se stal místostarostou neuvolněné městské části, takže sbírám ty zkušenosti napříč vlastně těmi sektory, ale myslím, že doplňuju si tu mozaiku napříč těma zkušenostmi, které získáváme jak skrze univerzitu, tak skrze i působení v té veřejné správě. Ale neustále se nám co učit jak u nás, tak i v zahraničí, takže já jsem to povedal spíš jako takové příklady toho, co se třeba nám podařilo, nebo co jsme třeba pozbírali napříč Českou republikou nebo v těch zahraničí, protože ta internacionalizace i v téhle oblasti je velmi specifická, protože veřejná správa se liší napříč celou Evropskou unii a pokud jdeme do té Ameriky, ale má společné jmenovatele, takže já se pokusím na pár příkladů ukázat vlastně. Já to zkusím říct velmi rychle, protože se omlouvám, že nemůžu být na diskuzi, ale přírodně máme v městské části, takže musím se dostat po té naší dálnici nějak do Brna, za 3 hodiny snad to zvládnu. Takže jenom v rychlosti, jo, tak je to moje přání možné, ne v rychlosti spíš, jaké vlastně všechny ty oblasti, které se dají řešit v rámci spolupráce s tou veřejnou správou, existují, tak já jsem to zkusil tady vytyčit, když je jich spousta, netýká se to pouze ekonomie, ale to dobu působení, co vlastně působím, co jsem se vrátil na univerzitu a snažím se tam působit i dovnitř, tak do toho dobu jsme nalázali největší spolupráce třeba i se sociálními studiemi nebo třeba s přírodovědeckou fakultou nebo s fakultou informatiky. Tak i ta interdisciplinarita je tam velmi důležitá, zejména když chcete jakoby připravovat na řešení třeba pro tu veřejnou správu, která bývá opravdu případ od případu velmi individuální. Velmi individuální. To přeskočím, budu rovnou na ty příklady. To, co třeba už dneska realizujeme, ano, se mi to bude větší, ale tam skoro nevidím, ale zkusím vytýčit pár příkladů, kromě takových těch základních, vlastně, které realizuje řada univerzit, tak je to určitě společné projekty s těmi subjekty veřejné správy, ať už jsou to v rámci KACHU nebo TACHU, ale nebáce třeba my chodíme i třeba do těch operačních programů typu Interreg, teďka tam třeba u nás na univerzitě na fakultě máme i jeden excelentní výzkum s názvem Nová mobilita, takže jakoby, tohle je určitě cesta, jak tu spolupráci jednak posilovat, jednak to zintenzivňovat a jednak hlavně to, co si všímám za ty roky, co se tomu věnuju a jezdím, já teda ještě jednu věc, co tady nezazněla, tak tady to bereme furt z toho globálního hlediska, ale to, co jsem si všiml třeba i v zahraničí a to, co mě se celkem osvědčuje, tak je ten přístup spíš ze zdola jít nahoru, to znamená, že my se soustředíme zejména na města, obce a jdeme od spodu, maximálně kraje, a tak dále. Takže se snažím zapojovat i do těchto projektů tyhle subjekty, se kterými pak navazujeme dohodu a partnerství, protože to, co si všímám za ty roky, tak tam je problém spolupráce s veřejnou správou, že těch spoluprací je třeba napříč republikou spousta, ale bývá většinou jednorázového charakteru, a tím je tam nějaký ten dlouhodobý koncept. Samozřejmě je spousta problémů, které se s tím, které predefinují, a když tady zazněly vlastně ty podobně podniky, které samozřejmě determinují to, jak ten systém funguje, samozřejmě je potřeba změnit, nebo aby dobře fungoval ten systém financování, metodiky, indikátory, důležité jsou ty spolupráce, ale to, co třeba já vidím u nás a co se strašně osvědčilo, tak je i ta podpora de facto oversight těch řídících pracovníků. Upřímně, na katedře, kde působím, tak bych měl takového vedoucího katedry, který má ten oversight a nebál se i do těchto věcí, na které třeba nejsou takové ty klasické čárky, jenom za ně, tak my jsme nikdy nerealizovali. Jo. Takže to si myslím, že je velmi důležité, ta podpora těch řídících pracovníků a ta se tam vlastně třeba u nás osvědčila dlouhodobě i cítím a myslím, že díky tomu dokážeme dělat řadu těch věcí. Když teda zmíním nějaké věci, které děláme třeba navíc, které se nám třeba i osvědčily, tak začali jsme třeba vydávat newsletter inteligentní veřejná správa, který jsme dělali s podporou rektorátu. Nějakou dobu fungovalo to právě o tom, že jsme vždycky vybírali některé větší témata, které jsme zachytávali ve veřejné správě a hledali jsme, jakoby, kdo je nás řeší a pak jsme zkoušeli o nich informovat o tom, co se zrovna nás řeší na univerzitě. Jakoby jeden z těch toků. Další podle mě důležitý kanál třeba i veřejná správa jako časopis ministerstva vnitra je velmi důležitý, ale samozřejmě patří mezi takové ty časopisy, kde vás obolují v rybu, takže je to spolupráce, která dělá navíc, ale zase na druhou stranu je to časopis, který se dostává na úřady a všeho toho úředníci, manažeři.
veřejné správy a tak dále. Další věc, co se nám velmi osvědčila, to jsem si taky všiml v zahraničí a myslím si, že ten prostor se nabízí čím dál víc tady u nás, tak je udělat nějakou výroční konferenci toho transferu, respektive toho setkávání jak těch výzkumníků, tak i těch lidí z praxe. Já mám zatím takovou zkušenost, že chodím u nás jako samozřejmě na ty výzkumné konference, tak pak chodím i na ty praktické, znamená minulý týden jsem byl na první veřejné správě, kterou pořádá ministerstvo vnitra v Olomouci zrovna jednou za rok, tak já bych řekl, že to spíš konference veřejné správy, bych to měl trošku jako být kritický, protože tam nebude nikoho z univerzit, ze zahraničí tam byl jeden člověk, takže když třeba já jsem teďka vracel, byl jsem na výroční konferenci ve Spojených státech, kde jednou za rok bývá výroční konference taky veřejné správy, tak tam je to přesně prolínané, prostě akademici, výzkumná sféra se svými výzkumy, do toho úředníci z místní správy, lokální, federální vlády a prolíná se to, je to tři dny, tam spousta témat, je to velmi inspirativní a podle mě to přispívá tomu přirozenému transferu výměně téma. Takže my se o něco takové pokoušíme taky, čtvrtý ročník jsme dělali na to zhlednou ve spolupráci s městských samospráv, že tam je minister Tomán, byl na řada téma od voda sucho až po finance. Takže to si myslím, že se docela osvědčilo, měli jsme 180 účastníků, jak z univerzit, tak i právě z té veřejné zprávy. A je to podle mě vhodný formát, kde se můžou vyměňovat ty kontakty, ty témata a tak dále. Protože jedna z věcí, co se taky dlouhodobě setkávám, tak je to o nabídce a o poptávce. A ty témata některá, se kterými za mnou přicházejí starostové, tak občas se setkávám s tím, že prostě u nás nikdo vůbec neřeší a to je prostě pak problém. A myslím si, že by se mohli řešit, to je třeba zahraničí, se řeší. Druhý blok, co jsem chtěl zmínit, co si myslím, je taky důležité, že naši studenti, a prostě dočas pomí, nejsou jenom naši současní studenti, nejsou jenom současní studenti, ale jsou to i budoucí zákazníci. Tím jsem chtěl říct, že vlastně ti naši studenti nejsou jenom naši absolventi a alumni, kteří vypustíme a už se nikdy nevrátí. Ale myslím si, že právě ten výzkum je jedna z věcí, které bychom mohli provázat na naši expertizu na ty studenty, kteří budou jednou v těch manažerských pozicích. A já se třeba u nás moc nesetkávám s těma případem jako třeba v zahraničí, kdy prostě ty lidi se v té praxe vrací na tu univerzitu nejenom z nostalgie, ale i když hledají nějaká inovativní řešení, což ve veřejné správě se nám třeba moc nestává, že se takhle vraceli. Já myslím si, že to je jedním z důvodů, který jsem třeba hledal a myslím si, že jsem ho i našel. Tak bylo i třeba to, že když člověk prokází ty jednotlivé předměty, v rámci kterého jsou ty studenti učení, tak strašně málo, jasně dávají se tam výzkumní papery a tak dále, jmenuje se výuka, ale nedává se tam třeba často vlastní výzkum, což je velká škoda. Třeba mi se strašně líbí, že náš docent vlastně v rámci předmětu veřejné finance zavedl třeba 13. přednášku, která byla věnovaná jenom výzkumu, prezentaci výzkumu těch lidí, kteří vlastně učí v rámci toho předmětu, což podle mě je strašně důležitý krok k tomu, aby ti studenti, když opouští tu školu, nebo i jsou na té škole, tak věděli, že na té škole se jenom neučí, ale dělá i kvalitní výzkum, který pak oni můžou využít v té své praxi těm svým činnostem. Takže to jsou zase nějaké příklady věcí, které jsme buď pilotně zkoušeli. Další věc, která tady zazněla, a ještě k tomhle tématu je podle mě taky důležitá, tak jsou určitě praxe stáže, což je vlastně věc, která tady dlouhodobě se tady nachází v České republice u nás na fakultě, jasně máme je dlouhodobě, ale upřímně, já jsem už těchto věci upřímně, protože jak se nepohneme dopředu, tak prostě furt jsme v té fázi, že prostě při praxe stáže často končí dvouměsíčním působením někde v instituci, třeba na magistrátu u nás, kde vlastně ty lidi se maximálně dostanou nějakému editování, když mají příležitost. O řadu úředníků se tam třeba bavíme, oni v tom vidí zase problém, že to paní práce navíc neví, jak uchopit. A zase u těch studentů je to moc krátká doba na to, aby do toho zapadli, se zainteresovali. My teďka pilotně zkoušeme, protože třeba dlouhodobě spolupracujeme s úřadem městské části Brnostřed, který už je docela velký, že třeba oni nadávají semestrální projekty na začátku, na konci dochází k vyhodnocení, tento týden jsme tam vlastně byli, dostali studenti zpětnou vazbu, dokonce finanční ohodnocení, protože si myslím, že ta veřejná správa hodně má peníze na to, aby tyhle věci oceňovala. A je to jenom o tom přístupu. A tam zrovna ten přístup je dobrý, takže jsme se začali třeba bavit o tom, že právě problém s těma stážami, že bývají jednorázové a že jim bylo potřeba i něco kontinuálního. Protože klasický případ je, že naši studenti třeba budou veřejná správa svého čtvrtáku jako v pátáku, a jak už tady zaznělo, často už někde pracují. V našem případě už ještě v soukromém sektoru, nebo v soukromém sektoru něco špatného, ale nechceme vychovávat expertní úředníky.
A problém je, že ty úřady často nejsou připraveny způsobem na to, aby jim dali ve čtvrták, páťák nějakou kvalitní a ještě dobře placenou stáž, i když třeba v Praze vím, že třeba na ministerstvu financí tyhle případy jsou. Takže to o té agilitě na obou druhou stranách to trošku, a my to teďka třeba s tím radostřitem plánujeme pilotně otestovat na dlouhodobých stážích, třeba 3-4 kusy právě, aby ti studenti do toho vešli už třeba ve třetíku nebo čtvrtíku a vydrželi tam třeba ne 2 měsíce a těch 40 hodin, ale třeba rok nebo dva. Mě z toho svědčilo třeba právě, a to teďka se k tomu právě dostanu, to je ještě jenom rychlosti, takový ideální model té naší spolupráce s municipalitama. Nicméně spíš přeskočím, protože ono málo času, jsme chtěla držovat na ty konkrétní příklady, kterýma se učím a které si myslím, že jsou docela dobré jako na následování, nebo minimálně bez praktického pohledu. Učil bych s plným státama, které jsou sice z řady věcí trošku jinde, ale je to vlastně první instituce, kde jsem se s tím setkal, se kterou jsem začal před 5-6 lety spolupracovat, která funguje, to institut veřejné správy, stejně jako my, ale je teda daleko větší, protože má rozpočet asi 4 miliony dolarů roční. Ale to jsem nechtěl říct, spíš jsem chtěl říct, že funguje už asi 45 let. Funguje v rámci univerzity a vlastně zahrnuje v sobě kombinaci jak výzkumníků, tak vlastně policy scientist, ale i lidí, kteří nikdy nenapíšou a nenapsali žádný výzkumný článek, ale přišli třeba z praxe. A ten vlastně institut dělá takovou kombinaci transferu výzkumu samotného, ale i expertizy, takže vlastně konkuruje vlastně poradenským a konzultačním firmám v rámci veřejného sektoru, v rámci té spolupráce, spolupracuje tam, pak mám příklady, vlastně co dělají vlastně ve spolupráci s local government místníma městama, obcema, ale i třeba ze státy a tak dále. Jsou to tréninky, vzdělávání, to je taky věc, kde podle mě máme ještě potenciál, tam to převzali u nás v České republice převážně spíš soukromé firmy. Dále je tam spolupráce vlastně v rámci projektů, anebo prostě interdisciplinární projekty, tvorba různých guideů, analýz, dopadových, ekonomických a tak dále. Takže to je jeden takový příklad, když jste chtěli mít problém, nazdílím rád tu prezentaci s těmi příklady. To je jeden z příkladů, který se mi velmi osvědčil a spolupracuji s nimi do dneška, velmi čile. Jednoho z jejich kolegů jsme zapojili dokonce do našeho večeru. Nicméně, co mi trošku mrzí, je to, že si myslím, že, a taky by to mohlo možná zaznít, že si myslím, že se máme právě co učit vzájemně a že je na velký potenciál pro spolupráci. Nicméně, třeba co se týče grantových výzev, tak na spolupráci s USA skoro žádné nejsou. Jako, dal jsem si s tím za ty roky spoustu práce a přihlásili jsme se do jedné, ve které byla taková konkurence, že vlastně jsme soutěžili úplně se všemi obory, takže jsme de facto neměli ani šanci tam uspět a tam jsme bylo málo peněz. Jednou za čas myslím, že to vypisuje všem. To je to podle mě škoda, protože těch spoluprací s USA, nemyslím tím jenom takové ty individuální, tam přijedete, kolega teďka zvolání třeba do Pittsburghu, takže takové ty individuální na projekty, nebo teď vypadl ten program na výměnu třeba akademických pracovníků, ale spíš myslím, mají takové to, jak u nás fungují třeba Kačery, nebo spíš mezinárodní OPV, Horizony a tady tyhle interregy, tak to si myslím, že by tady podle mě mohlo taky pomoct, protože na věcí se tam dá hodně učit. Ať už z hlediska fungování, nebo z hlediska analýz, nebo z hlediska té excelence. Nicméně určitě budu vždycky při těch srovnáních dát příklady z Evropy a tam bych je taky hodně překvapivě. Začal bych Švédskem, kde jsem vlastně vybral tu School of Public Policy Administration v Gothenburgu, která vlastně to dělá například ve formátu nějakého agreementu, v rámci kterého vlastně u nás je taky dost často, jako se píšou agreementy, ale často bohužel zůstává u těch agreementů, ale já si myslím, že daleko důležitější než ty agreementy jsou konkrétní aktivity. A tam to má vlastně podobu konkrétních vlastních projektů na hranici vlastně spolupráce, výzkum, transfer, aplikace, ale i třeba joint municipal PhD program, tam můžete vidět a tak dále. Takže to je velmi variabilní. A když se podíváte na ty příklady výstupů, tak jsou to příklady projektů, příklady konkrétních článků nebo PhD zadání a tak dále. A druhý příklad, který jsem si vybral, se kterým taky tak trošku spolupracujeme, vlastně tak jenom částečně, tak je Belgie, která taky má vlastně tam, už jsem vybral vlastně Public Governance Institute, který funguje na katolické univerzitě v Leuven, a je to vlastně taky
specializovaný institut, který vlastně cílí na spolupráci v rámci té univerzity vlastně takovou prodlouženou rukou do té praxe veřejné správy na jak té vyšší úrovni, politics, policy, tak i na té lokální úrovni řešení témat měst a obcí, regionu. Zase tam dává příkladů, který vlastně tvoří jak zase články různý typy výstupů, ale i třeba horizony, které jsou dělány právě na tyhle ty témata, takže jak občas máme problém, že naše témata nejsou tak mezinárodní, tak jako je vidět, že to je v té veřejné správě. Takže na závěr jsem pak nadefinoval pár jako klíčových bodů, který mýho pohledu jsou docela podle mě to učelič, jako která se v rámci toho měla řešit do ty roky, co se tím jako tak nějak zabývá pro toho financování, přesto provázání toho teoretického aplikovaného výzkumu, o kterém jsme se paní výzkumu už bavili. Ale taky podle mě tam to tržiště, jo, vlastně ta EDOF, ona více o poptávce a musí k té spolupráci být oba dva a ty univerzity občasně přijde, že řeší svoje problémy, což je samozřejmě logický, jsou závislé na financování, na normách a tak dále, ale i ta veřejná správa si řeší prostě ty svoje témata svým způsobem a tak jako mě tady chybí ten přirozený přístup, přirozená spolupráce, která se vyvinula třeba v té Americe nebo v těch západních zemích, než to Holandsko, Belgie a tak dále, kde vlastně ty univerzity opravdu na přirozené bázi spolupracují a komunikují s tou veřejnou správou. Nejenom v pozici toho transferu, ale i vlastně v těch příležitostech toho tržiště, kde se prostě potkávají tyhle dvě skupiny a vyměňují si své poznatky, dělají své expertizy. Já bych možná jenom ještě řekl takový příklad, že u nás se to občas stává, my právě třeba fungujeme v rámci toho institutu, že získáváme právě ty projekty, většinou třeba ty OP, Interreg, spíš ty menší, ale i třeba s konkrétníma zakázkama za náma přijdou. Já si myslím, že jedna konkrétní zakázka, která teďka řešíme s jedním městem, tak ukazuje na to, co se u nás trošku zapomíná a je to problém podle mě oboustranný. Tak třeba jedno město za náma přišlo, že chce řešit konkrétní investiční projekt, což samozřejmě souvisí s nějakou stavební projekční částí té analýzy, pak samozřejmě s finanční analýzou, to většinou dělají všichni, že něco takového potřebuje vždycky ten zadavatel, aby věděl, ale tihle přišli s tím, že chtějí i odvodit de facto poptávku. Jo? To znamená, oni jsou si vědomi, že budou provádět investici za 100, 150, 200 milionů a samozřejmě mohli zůstat jenom nějaké finanční analýzy, nějaké stavební projekčního modelu. Ale je zajímavé možná poptávky a takové sofistikovanější informace, které už nejsou normálně vyžadované, ale podle mě souvisí s nějakou kulturou toho, co vlastně ta municipalita nebo ta regionální vláda může chtít vědět. Jo? A to si myslím, že je velmi důležité, že dát jim vědět, že něco takového tady mohou mít, protože si myslím, že když se rozhodují o takovéhle investici za 100 až 200 milionů, tak si myslím, že analýza za 50 až 100 tisíc není nic vůči těm rizikům, kterým se vystavují, ať už z hlediska té investice nebo z hlediska i toho provozního financování. A zrovna tady ukázali, že o tom mají zájem, že opravdu chtějí vědět maximum možných informací. Jasně, vždycky bude to odhad, vždycky to bude o modelech, ale podle mě ta veřejná správa musí vědět, že tady má někoho a i ta univerzita musí přijít a nabídnout ten maximální možný vlastně penzum těch informací, které může nabídnout, aby se mohli opravdu evidence-based rozhodovat. Takže si myslím, že takový příklady tady u nás vznikají, ale třeba z našeho případu jsou to jakoby zatím jednotky a my se to snažíme jako popularizovat, ale je potřeba prostě vzdělávat prostě i ty starosti, ono upřímně ze starostů jsou pak regionální zástupci, zastupitelé, pak často jsou díky poslanci, takže si myslím, že jsou to spojené zvládané nádoby. Jo. Takže si myslím, že je potřeba vědět o tom a popularizovat to, co výzkum dělá a co výzkum umí a předávat to do veřejné správě, aby věděla a aby tomu i rozuměla. Jo. Rozhodně to nemůže být ve formě, my to taky neděláme, spolupracujeme třeba s tím, co jsem veřejná správa nebo v tom newsletteru, tím, že bychom tam jenom překlopili vědecký článek, to by prostě ty lidi samozřejmě nepochopili, je tam potřeba dělat věci navíc, prostě to trošku popularizovat, dát to trošku pochopitelně a tak dále. Trošku popularizace samozřejmě a popularizace do toho zapojit. Ale třeba když to děláte, tak na School of Economics na tyhle věci má i třeba konkrétní kurzy, jak třeba prodávat svůj vlastní výzkum. Jo, myslím si, že taky docela důležitá věc. Takže posledních pár bodů, propojování vzdělávání s výzkumem, to jsem mluvil o těch studentech, tam si myslím, že je to strašně důležité, aby opravdu ti studenti, kteří jednou budou o tom rozhodovat, s kým budou spolupracovat, věděli, že tamhle ty univerzity můžou nabídnout a jak to asi vypadá. Že já upřímně si myslím, že u nás to ti studenti často ani neví, že tam ten výzkum je, protože se s ním dost často nesetkávají.
A pak i vlastně ty úkoly pro univerzity a profesionalizace veřejné správy a politického prostředí. Takže to je si tak za mě, děkuji moc za pozornost, tak kdybyste měli jakýkoliv dotazy nebo třeba i návrhy na spolupráci, tak já se tomu úplně nebráním, jsem moc rád, jak jsem říkal, spolupracujeme s univerzity, kdo má zájem, ale i třeba mezi univerzitami, protože si myslím, že ty univerzity pro tu veřejnou správu můžou být hlavně ty lokální garanti vlastně nějakých vědomostí a informací, takže to není o tom, že Masaryková univerzita musí spolupracovat s Ústím, je tak spousta univerzit v té oblasti. Jo, myslím si, že je to o tom, že jste, ty univerzity si konkurují, ale do jisté míry, a to jsem měl třeba v tom zahraničí, strašně se mi to líbí, jsou to spolupracující subjekty a v tom rozumění spolupráci umějí spolupracovat. Takže díky. Děkuji pěkně. Pan doktor nám řekl, že takový příklad toho, když se budeme orientovat na potřeby lidí, takže ty potřeby nejsou jenom mezi průmyslem a vysokými školami a veřejnou správou nebo veřejným prostorem a vysokými školami, ale vlastně ta identifikace těch problémů na místní úrovni je velmi potřebná a vlastně, jestli budeme mluvit o tom, že se pořád nezbořily bariéry mezi nějakou produkcí, když budeme říkat průmyslem produkcí a vysokými školami, tak je to i mezi tím veřejným prostorem a tam je to možná dlouhodobě ještě horší, protože to nedávno se to jakoby vůbec ani nemluvilo, něco takového mělo být. Děkuji mnohokrát, jestli dovolíte, máme čas celkem do půl jedné. Já jsem vám velice vděčná, že jste vydrželi všechna ta vystoupení naše a dostali jsme několik otázek. Dám prostor tomu, aby vy jste reagovali, dám jednu, která jako zatím nic nezaznělo k této problematice a v těch přihláškách byl dotaz, jak vnímáte roli soukromých vysokých škol v souvislosti s budoucí prosperitou České republiky. Tak, teď to pokud. Tak já začnu, jestli dovolíte. Soukromé vysoké školy jsou většinou vnímány jako školy pro ty, kteří se neuplatňují na veřejný, když se podíváte na populační vývoj, tak to tak vlastně dneska není dost studentů jako českých ani pro kapacity, které mají veřejné vysoké školy, takže to je až ten zbytek. No a pak ale se podíváte na ty, které opravdu se vytvořily ne z důvodu třeba zisku pro majitele a je několik mimořádných výborných soukromých vysokých škol, kde vlastně si někdo, nejmenovaný teda ta říká taky nějaká reklama, tak si vlastně vytváří své budoucí zaměstnance. A v tu chvíli, byl by tento sektor silnější, tak asi by do jisté míry byl konkurenci veřejným vysokým školám. Musím mít zase vlastní zkušenosti, jak se zrovna pán doktor rozhodl, řadu takových velmi, a vlastně si mohl, řadu takových velmi praktických zkušeností spolupráce právě s nějakou praxí, že jestli chcete s někým spolupracovat, tak když jste ten, kdo by požadoval výzkum, kdo by požadoval něco nového, tak na školách se strašně těžko hledá partner, není-li tam dlouhodobě navázané nějaké partnerství, nějaká spolupráce. Ale, a dá to strašnou práci fakt, jako. To není, že by ti lidé nebyli dobří, ale oni jsou způsobem hodnocení a dalšími parametry a prostě práce tlačení k tomu, že vlastně na vás nemají čas, co vy je otravujete s praktickými problémama. Ale toto nebývá problém soukromých vysokých škol. Ta flexibilita je zásadně jiná a si se domluvíte vždycky. A to si myslím, že je příležitosti pro soukromé vysoké školy. Že jsou právě flexibilní a že nejsou tak veliké a snadno se s nimi domluvají praktické věci. Ale to je to ano. Já teda nedělím soukromí školy a veřejné školy, ale školy druhý a špatný. A z tohohle pohledu, když se podívám, a je tady jakýsi tržiště, a to je třeba získávání grantů, zejména v oblasti těch technických věd, tam ta konkurence fakticky ze strany soukromníků není. Čili jinak beru, že jako v oblasti těch humanitních věd, které prostě tam se za těch 20 let profilovali lidi, že dneska zřejmě nikdo to dělá.
pěkně, tak kdo má prosím nějakou připomínku, příkoli, tak otázku. Sebehodnotících zpráv, kde jsou samozřejmě slohová cvičení, kde všechno vypadá prostě úžasně.
A ta diskuze, která byla o tom, co měřit a jak měřit, tak bylo, jak si ta myšlenka kombinace toho, s čím přišel pan profesor Opatrný a s tím, čím přišel pan profesor Zelený. A pan profesor Zelený ten konkrétně říká, že by měl být ranking z institucí, který odpovídá všeobecnému chápání kvality lépe než jiná kritéria. To znamená, že vy se budete zajímat o to, jak kvalitní absolventi střední školy k vám jdou, s jakými znalostmi k vám jdou. Potom je nějaká vaše přidaná hodnota v průběhu studia, kdyby ty studenty naučíte tvrdé měkké dovednosti, protože měkké dovednosti jsou učí na praxi, tvrdé dovednosti jsou učí ve frontální výuce. A následně máte uplatnitelného absolventa na trhu práce. A toto, pokud by se produkovalo jako ranking institucí, tak máte žebříček, kde máte kvalitu definovanou nejenom tím, že se staráte o to, že on se uplatní na trhu práce, ale staráte se o to, jaký kvalitní student k vám vstupuje. To znamená, staráte se i o vstup, i o výstup a o svoji přidanou hodnotu, čím jste ho obohatili. A pokud by takový ranking byl, tak pak už je otázka zase, jestli má být nějaký indikátor, jak má být velký a kdo ho má stanovit a tak dále, to by byla další debata. Ale spíš ta diskuze, která měla být zahájena o tom, je-li toto žádoucí, a pokud je to žádoucí, tak jak nejprve ten ranking sestavit a bude-li a začne-li fungovat, tak poté, co zjistíme, že funguje a má to nějaký smysl pro zaměstnavatele, zaměstnavatele budou vědět, aha, tak z této vysoké školy, pokud budu mít absolventa, tak vím, že bude mít určité kvality a podobně. A zda toto je žádoucí, je-li to žádoucí, tak v jakém horizontu potom bylo, že by třeba nějaká aplikace na stránkách ministerstva školství a podobně, tak do jaké míry má být vázána z toho zaměstnavatele. Jedna z diskuzí různých, které probíhaly, tak zaměstnavatel, když přihlašuje zaměstnance do zdravotního sociálního pojištění, tak samozřejmě v systému sociálního pojištění máte nejenom toho zaměstnavatele, máte tam i výši vždy toho člověka, to znamená, že jste schopen toho absolventa nějakým způsobem monitorovat a říct. Tito jsou nejenom jaksi úspěšní, že jsou uplatnitelní okamžitě na trhu práce, ale v dlouhodobém horizontu vydělávají hodně peněz. Takže to měla být spíš ta diskuze, zda je toto žádoucí, anebo máte nějakou jinou třeba lepší představu. A mně se konkrétně tahle představa kombinovaná s představou pana profesora Opatrného. Jenom tu větu, kvalita se nerovná ranking, to já problémy z těch rankingů, to nakonec vidíme v nejrychlejších tiscích, to mám to tady někdo říkal, když se škola, když to je otázka jedno z kritérií rankingu, že jak má vypadat čistá forma, to vlastně zhruba, to je takže kvalita rankingu. Dobrý den, já bych padal souměrnou poznámku s odvoláním na zbytky zdravého rozumu, které myslím budeme potřebovat všichni. Většina vysokých škol a jejich fakult směřuje přece jenom k nějakému profilu absolventů na trhu práce, na tom se zhodneme. Samozřejmě neplatí to absolutní obsah, občas se stane, že absolvent teologické fakulty nakonec může být dobrým lékařem, dělá medicínu a možná i obráceně, ale v zásadě platí to, že směřujeme s fakultami na trh práce. Zpětná vazba je jistě důležitá, ale myslím si, že bychom se mohli soustředit na to, nakolik lékařské fakulty připraví dobré lékaře v různých oborech, teologické fakulty, solidní teologi, inženýrské, technické fakulty, solidní inženýry a na to stavět ta hodnotící kritéria, která nemusí být příliš sofistikovaná, ale musíme jít do důsledků a ptát se těch, kteří v té praxi reálně pak působí. Já si můžu doplnit Michal Blanosek, univerzita. To je, mně se teď zdálo hodně reagovat i na pana profesora Hesse, protože tam je výborná příležitost vlastně dovnitř. To jsou ty vnitřní předpisy, které se ve škole musí upravit a velmi často upravili. Příležitost pro rady pro vnitřní hodnocení, nastavení těch hodnoticích procesů, kde prostě my máme, a třeba na naší univerzitě máme zavedené budoucí hodnocení studijních programů a evaluaci, kterou jsme procházeli, povinně za prvé zahraniční akademici nebo minimálně akademici s dlouholetou zahraniční zkušeností, kde jak si ta přidaná výhoda možnosti tady mít materiály češtině není úplně zanedbatelná. Ne akademici, ale hodnotitelé
z praxe a absolventi. Ono to záleží na, na tom, které programu. A to je podle mě to místo, prostě nemá smysl, prostě říkal pan doktor, nemá smysl prostě poměřovat se podle mého názoru teolog s matematikem, tomu, kdo je kvalitnější, ale prostě získává tu zpětnou vazbu na daný program oblasti vzdělávání. Podle mě zásadní a vlastně i ta zpětná vazba od absolventu se tam dá velmi dobře promítnout. My děláme dlouhá léta průzkumy nástupní platu absolventů, kde já si umím představit spoustu argumentů proti tomu návrhu. Nicméně souhlasím s Tomášem, že je to lepší než na sebe. Děkuji. Dobrý den. Já bych chtěl mít připomínku k tomu, jak je to s praxí a jak je to s výukou těch profesních věcí. Na fakultě informatiky, tak i na Masarykově univerzitě, toto už řešíme 7 let a došli jsme k určitým výsledkům, které se domnívám, že by mohly být široce poučitelné. První je, že je potřeba zavést nové studijní obory, nebo teďka studijní programy, a ty jsou založeny, my to dáme v oblasti informačních technologií, ale ty jsou založeny na multidisciplinární přístupu. To znamená třeba v informačních technologiích, to je služba, a tudíž musí ten informatik vědět nejenom o tom, co je to informatika, ale o tom, čemu to slouží, jak se to má použít. To je jeden z základních věcí, a když je tam management, marketing, samozřejmě IT je to hlavní. A druhá věc je otázka praxe. My jsme tu praxi vyřešili tak, že se nám podařilo v akreditačních komisích zaručit, že v magisterském studiu 9 semestr je daný praxi, což znamená, že to splní všechno, co se bude řešit o kontinuita, těm firmám to k něčemu je a tak dále. Čili výsledek je ten, že jak si, a je to na obor magisterském, a ty studenti skutečně jsou v praxi. Já řekne se, že když je to semestr, co má to kredity, a oni si to mají taky ještě v ruku, ale mají to kontinuálně půl roku. Jsou u těch firem zadarmo, ty firmy, když jim zaplatí, tak je to v pořádku. Současná situace je taková, že tato výběrové zhrnutí je to, že ty firmy mají zájem o tolik studentů u nás, že těch studentů je málo. My jich máme v každém semestru 50 a přesto ty firmy, jak si, protože mají o to zájem, protože jim to něco dává, je to kontinuální a všechno tohle to jak si k tomuhle tomu přispívá. Samozřejmě, že to, co ty studenti tam dělají, že to určitě tu náplň fakulta. Nikoliv ta škola, je to dohoda, ale nikoliv ta firma. Fakulta určuje a když tam nedělají poskoky, ale musí řešit věci, které odpovídají studiu a tyhle kvalita. Takže jenom jsem chtěl tomuto reakci doporučit, že taková cesta existuje už teď, ale opravdu to řeší řadu problémů, jak dneska nechám prozečat, tak paní doktorka. Jenom to dávám jako příklad, který je to multidisciplinarita, skutečně kredity v praxi, na západě samozřejmě je to terciální, že jsou 3 trimestry, tak my jsme to vyřešili primérním způsobem. Už je to tak, jak já se dovolím a je to úžasné. Firmy se nás vedou. Tak IT obor to je jedna z priorit, která by asi hodně ve chvíli se bude nějak budou prostě směřovat vzdělávání, ale skoro bych řekla, že by to měla být podmínka u akreditačního úřadu, že musí každá škola mít nějaké procento. Protože jestli nastává doba digitalizace a nebavíme se o tom, jak se ten svět mění, jak bychom se měli bavit. Protože my prostě nebudeme mít dost lidí určit zejména určitých oborů. A pak nemůžeme nic a pak ta prosperita nebude. Jestli bych mohl nabídnout Spošilovská rady, tam se učí na systému architektury, po těch technikách především, myslím, že je taky ta technologie, to nevím, ale těch technikách, to je vztaží jste. Dva trimestry se učí, třetí trimestr je praxe, povinná praxe, že z toho třetího trimestru student neuzavře, připuštěj dále roční, prostě musí tam mít. Tu praxi bývá nejlépe někde poblízko ve firmách, zajišťuje to škola, která mu zajistí firmu, že to bude dělat ubytování a všechny další ostatní věci. Ta práce tam ve firmě je placená, což je právě studenty velmi, protože mají šanci vydělat peníze, zaplatit část, poplatku za studium, které tam musí dělat. Je to
praxe poslední, řekněme, 20-30 let, z počátku s tím byly problémy, podle očekávání. Dneska se tak těší, tak už obecně, že podnikování nenapadne, že by to mohlo být nějak jinak. Samozřejmě, protože to jsem zkoušel tady za věc, že někdo z techniky z VFC, tak je to vím, tak je obrovská technika se velmi snažila zavést. Dokonce i tak, že brali kanadské studenty sem do IVC a naopak své studenty na ten týden, který tam. Bylo to velmi komplikované, a když byla snaha a podpora ze strany profesor Martínek z motorů, který tady v IVC, tak prostě problémy pracovní právní, právní, pojištění, zaměstnání, jak to platit, jak to pojistit, jak to dělat. A to už nebo je o tom, že samozřejmě jazykové problémy, kanadští studenti to skutečně nemají, zatím tedy takové slavné. Naši studenti přesto ale ví, že ti, kteří, naši studenti, kteří byli v Kanadě, byli nadšení. Aby si je viděli podle Kanadu, podle Kanadu, a byli nadšení. Takže bohužel, jako to nemělo moc velký úspěch, jestli to vyberci, jestli tam to ještě běží, to se tu tam teď teda nevím, ale běží, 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 jo.